Takže vítam vás pri našom ďalšom podcaste, zdraví vás Úderná dvojica Vilko a Práža, čau kluku. Ahoj. No a dnes pôjdeme primárne o výmene Artur Pjanič, takže medzi nami vítam aj Jana, ahoj. Zdravím všechny. Takže chlapci, aká bola vaša prvá reakcia, keď ste sa dozvedeli o výmene Pjanič Artur? Luky? Španielský Inter. Pro starší fanúšky španielský AC. OK, hodne stručné. Jan, ty? Ako fanúšik Barcelony, ako si ste na to pozeral, respektíve, aká bola tvoja taká prvá reakcia, keď sa o tom začalo písať, respektíve, keď sa to udialo? Už když sa o tom začalo psát, jsem byl hodně zklamaný a vzhledem k tomu, že jsem záhy přišel na to, že to opravdu bude skutečností, že to není jenom další kachna, taky se to během těch pár dní potvrdilo, tak mě to dost rozhořčilo, ale zároveň jsem už byl k tomu konci, kdy se to oficiálně potvrdilo, trošku tupělej tím, že jsem se na to tak nějak psychicky připravoval několik dnů. Mm-hmm. Tak mám tu aj pár faktov k tej výmene. Takže dochádza k výmene Pjanič Artur, ako som povedal, samotný Artur prichádza do Barcelony v roku 2018 z Gremia za 31 miliónov eur. V roku 2020 odchádza za Pjaniča a 12 miliónov eur, teda tak toto je aspoň uvedené na Transfermarkte. Ale jenom ti to skočím. Kdo teda doplácí? Juventus doplácí Barcelone nebo Barcelona Juventusu? Ja mám tak, že Juventus dopláca Barse. OK, já jenom pro, aby to i lidi pochopili, že ono to z toho nebylo úplně jasný, víš. Mm-hmm. No a čo týká Artura, tak ten má 23 rokov, za chvíli bude mať 24. No a Pjanič mal nedávno 30. Čo týká samotného Artura v Barse, tak odohral 72 zápasov, strelil 4 góly, má tiež 6 asistencií, no a v tejto sezóne odohral 40% herného času s tým, že vlastne v 5 zápasoch bol zranený. Takže Jan, ako hodnotíš tú finančnú stránku, pretože ty si tam ešte pred podcastom spomínal, že tam hrala úlohu aj finančná fair play. Ja bych ešte doplnil trošičku ty přestupové částky. Mm. Neodečítal bych to takhle suše, že 72 miliónu za Artura minus 60 miliónu za Pjaniče je 12 miliónu profit pro Barcelonu. Sice tady to nebyly oficiálne podložené informace, ale tak nějak k tomu všechen tisk nejen ve Španělsku přistupoval jako k faktu, že Barcelona potřebovala ještě dorovnat svůj deficit s finanční fair play. Já jsem to ještě zpětně dohledával, protože jsem si vzpomněl, že se už loni psalo, že tam ten deficit je hodně velký. A tak na 442 ke konci září minulého psali 160 milionů euro zhruba. Někde to bylo i míň, ale tak jako 100 milionů eur tam pravděpodobně bylo manko a nevím teda, jestli se nějak Barcelona zase dohodla s UEFA na tom zbytku. Každopádně přestup Artura měl určitě sloužit k tomu, aby nějakým způsobem tady ten deficit vybalancoval. A jde tady zase o hrátky s účetnictvím, protože Barcelona si prodej Artura započítá už do právě skončeného vlastně fiskálního období, kdežto nákup Pjaniče si vzhledem k možnosti té hráčské amortizace rozpočítá po dobu trvání kontraktu, čili vzhledem k tomu, že Pjanič přestupoval za 60 milionů a podepíše Barceloně smlouvu na 4 roky, se bude ta přestupová částka počítat jako 15 milionů. 15 milionů nákup každý rok. A vzhledem k tomu ještě, že se někde psalo, že skutečně profit pro tu Barcelonu je jenom z toho prodeje Artura, že není to mínus výdaj za toho Pjaniče, tak očekávám něco v tom smyslu, že Juventus prostě vystavil Barceloně fakturu s nějakou splatností a ta ten nákup Pjaniče, aby zase na tom netratila ani těch 15 milionů, započítá až do této sezóny. Mm-hmm. A samozřejmě pro Juventus z hlediska finanční fair play tady ta operace funguje úplně stejně zrcadlově. Mm-hmm. Určitě zajímavé fakty. Každopádně za mě je dost také poburujúce, že jednak to Barca rieši, akože má ten akože deficit 100 milionů a že to rieši právě takovouto výměnou, která podle mě
čo sa týka nejakého herného nastavenia týmu, nedáva absolútne žiadny zmysel a podľa mňa tých 100 miliónov by sa v Barse, ak sa bavíme o, že tam je fakt 100 deficit, vedelo naškrabať v pohodičke úplne niekde inde. Ale OK, to je len môj názor, práža, ty ako na to vnímaš, čo týka financií. Hele, určitě hodně zajímavé informace, já jsem tohle třeba vůbec nevěděl, takže za mě super a myslím si, že i pro spoustu lidí, kteří třeba nesledují pravidelně Barcelonu, tak to pro ně byly nové informace, takže super. Co se týče toho, co vlastně Honza říkal, dává to jakože smysl z toho finančního pohledu určitě, ale z toho hráčského vůbec. Druhá věc, další věc, na kterou je potřeba se podívat, je plat. Nevěřím tomu, že Pjanic bude mít menší plat než Artur. Určitě. Artur tam přicházel jako neznámý kluk z Brazílie, v úvozovkách neznámý, pro evropský fanoušky neznámý. Můžete si sami upřímně říct, kdo znal Artura předtím, než přišel do Barcelony. Já o něm třeba v životě neslyšel. A naopak Pjanic je jeden z top záložníků na světě, v Evropě, jak chcete. Prostě jeden z top hráčů na... Zkrátka, a zároveň i fotbalista, který už toho hrozně moc dokázal, několikrát vyhrál série a tak dále. Takže samozřejmě bude chtít i to finanční ohodnocení, protože i marketingově je mnohem silnější. Takže ten plat bude úplně jako někde jinde. Mě trošku mrzí, no, že se... Já bych do toho, jestli zase můžu skočit, skočil. Povídej. Protože co se týče té mzdy, mimochodem pro Artura ta mzda byla podle médií aspoň naposled to, co ho přesvědčilo, protože v Juventusu si vydělá údajně až třikrát tolik. Mm-hmm. A s tím, že Artur měl v Barceloně, myslím, že 3 miliony čistého. Mm. A Pjanic... Hele, nevíš, dokonce... jenom, sorry, že to skáču, ale nevíš, kolik to je na eura třeba? Protože já to mám trošku přepočítaný jako na eura no, týdně, víš? No, 3 miliony čistého euro, ročně, samozřejmě. Ročně. Taky, jako, jo, v korunách českých, jako... Už fotbal podle mě nemá smysl. Jo. A víš kolik to je týdně? Protože já to teďka na mobilku to možná spočítá. Abych měl jenom tak trošku představu, kolik to je týdně. Protože já tak vím, kolik hráči vydělávají týdně, víš, ale nevím, kolik to je jako ročně. 3 miliony ročně děleno 12 na měsíc 250 tisíc. OK, děleno 4 ještě. Wow. Jsi matematicky tento. Mhm. 62? OK. Ne, tak se mám lhal, je to dokonce, teď to kontroluje, dokonce 5 milionů měl Artur. Ty vole, to kalkulačku. A Pjanic bude mít 6. Len o milion viac? To fakt? A Pjanic údajně slevil z toho, co měl v Juventusu. Těžko říct, jestli tam nejsou zase nějaký peníze stranou jako podpisový bonus, že jo, a podobně. No, jasný. Takže mal nějakých... Ty vole, 150 tisíc? Týždeně, Artur. Je to dost možný, kámo, že v Barce jsou hrozně obrovský platy, jakože. Tak Barcelona má nejvyšší platy, že jo, ze všech sportovních klubů snad na světě. A ten plat, jakože, plat Pjaniča, kdy mal nějakých, dajme tomu, 180 tisíc, mi přijde jakože v pohodě, ale přijde mi vysoký plat toho Artura, který přicházel jako fakt neznámý futbalista do Barcelony, až by mu už tam rovno zadrbali nějakých 150 tisíc. Hele, ale ono podle mě to takhle nefunguje. Já si myslím, že ono to funguje tím stylem, že hráč dostane plat a on dostal na začátku třeba kilo. Jenomže ono to je tak, že druhou sezonu budeš dostávat 120, víš, a takhle, že se ti to furt no, jako postupně zvyšuje každý rok. A nebo může mít ve smlouvě, pokud odehraješ určitý počet zápasů v první sezóně, tak v druhé sezóně budeš dostávat třeba už 150, víš, a tam to hodně funguje jakoby tímhle stylem v těch smlouvách. Jo. Ona další věc je, že ta čistá částka je vždycky trošku diskutabilní, protože někdo tam počítá bonusy, někdo ne. Hmm. Jo. Ale jako já jsem předtím ty 3 miliony řekl z toho důvodu, že on skutečně podle toho webu Capology ty 3 miliony měl dokonce necelý. No. A potom se mu to mělo navýšit na něco 3 miliony 120 tisíc ročně. Hmm. Ale vycházelo... Keď má zase v Juventuse trikrát viac, tak to by mal potom brutálne veľký plat. Chápete ma? No jasný, no. To potom nedáva z tohto pradu zmysel, že fakt nemôžeme potom trikrát väčší plat, to by mal nejakých, neviem, 450 tisíc týždeň a to je akože za mňa niečo neskutočné.
to má De Gea v United, no. Čiže tam sa tie fakty a informácie pre mňa niekde rozchádzajú, že pravda je niekde v strede podľa mňa. Mhm. Jo, ja si myslím, že ty 3 milióny plus nejaké bonusy byly takové reálne. Mm-hmm. S tým, že ale ty bonusy pravdepodobne vzhledem k té své výkonnosti a k výkonnosti týmu určite nemohl naplniť. Každopádne by som sa vrátil k tomu, že nemyslíš si, že Barca mohla ten deficit, ako si vravel, dajme tomu tých 100 miliónov, opäť sa tam tie informácie rozchádzajú, nahnať niekde inde na predaje nejakom inom na predaje nejakého iného hráča, poprípade na nejaké iné výmene? Áno, to je moc dobrá otázka, som sa práve chtěl zeptat trochu ja vás. Hmm. Protože na kom, no? Chtěli prodat Rakitiče, to se nepodařilo. Chtěli prodat Umtityho, to se nepodařilo. Pak se tam spekulovalo o Vidalovi. A samozřejmě kapitola sama pro sebe Coutinho, že jo? Další kapitola sama pro sebe Dembele. Mm-hmm. Takže si myslím, že to bylo tak, že klub na začátku sezóny počítal s tím, že Coutinho prodá. Ono z toho důvodu se na ten přestup taky tak pospíchalo. Najednou na konci června to vypadalo, že se zbláznili a potřebují rychle někoho prodat. Ale... Ne, například taky do toho prostě... skočím, my jsme už okamžitě jako zverejnili ten přestup, že Coutinho je do Bayernu, my jsme už hned vraveli, že prostě Bayern těch 120 milionů za něho nedá. Jo. Že to prostě, na to se prostě podle mě normální člověk nemůže vzpomínat, prostě Bayern dal najviac za Lukasa Hernandeza, ale prostě 120 za Coutinho nedají nikdy, ani keby to by musel mať fakt tak luxusnú sezónu, aby dali 120, že proste to bolo až nemožné, aby tú sezónu mal tak luxusnú. Mm. Čiže podľa mňa spoliehať sa na toho Coutinha bolo akože dosť odvážny ťah. Spíš nesmyslný. Jo. Tak za 120 mohli to skúsiť niekomu za 80, to by třeba, to by třeba nikto šel. Ne, jakoby za 80 je Coutinho určite reálny, jenom... Jenom ne po další sezóně, kterou měl, jakou měl. Tam se čekalo, že on naváže na to, co měl v Liverpoolu a v ten moment to už by to jako dávalo smysl. Ale on ne, že by v Bayernu hrál špatně, ale nesplnil podobně očekávání. A těch 120 jako je úplně nereálných, ale nějakých 60-80 za ní jako reálných je. Ale zase, musíme se koukat nejenom na to, kolik ten hráč stojí, ale Coutinho je čtvrtý nejlepší placený hráč v Barceloně. Jo, a on dostává... Tady to právě bych do sebe úplně nemíchal, to jsem chtěl taky předtím říct, ty mzdový podmínky, protože to už zase z hlediska toho problému, kterým je finanční fair play, už je pro Barcelonu problém zítřka dalšího fiskálního roku, že jo? Takže to si myslím, že pro ně bylo trošku jedno. Samozřejmě... Ale máš vysoký plat, hej, ok, možná to neměša finančně, ale máš vysoký plat, a prečo by Coutinho išiel výrazne s platom dole v nejakom inom týme? Pretože taký plat, aký má momentálne v Barcelone, nedá nikto. Takhle som to myslel, že díky tomu vysokému platu bude složitý ho prodat. Je nepredajný. Každopádne bych teda řekl, že tady byla nejaká tá premisa, když se podívám na ty přestupy, ktoré se teda uskutečnili do konce června, že Barcelona potrebovala nejakých zhruba 100 miliónů eur, aby se plus minus s UEFA nějak domluvila. S tím, že teda se prodal Artur za 72, Carles Perez už že jo, v zimě odešel do Říma za 11 a Cucurella 10 milionů, takže se dostal klub na 93 milionů, což tak jako těm zprávám s tím deficitem zhruba odpovídá. A říkám právě, ten Artur je tady zdaleka tou největší položkou. Mm-hmm. Je velice teda smutné, že klub to zejména v případě Cucurei ještě takhle jako potřeboval těch posledních pár milionů doklepat, takže oni tam zase udělali dost jako nesmysl vzhledem k té opci, co mělo Getafe. On Cucurea byl v Getafe s tím, že si ho Getafe může na konci sezóny koupit, což si ho vzhledem k jeho výkonu Getafe samozřejmě odkoupilo. Ale Barcelona si nechávala, myslím, že 30% z jeho 30% práv z jeho dalšího přestupu, ale teďkom právě tím, že jim evidentně chybělo těch pár milionů, řekla Getafe, helejte, my těch práv v budoucnu budeme chtít míň, ale teďko nám dáte trochu víc milionů za tu doložku. Mm-hmm. Ten nákup. Jo. Ale i tak, jako říkám, 10 milionů
to v tom kontextu byly docela drobný. Takže když by nešel Artur za 70, koho tam jako vidíte v tom kádru, že by vynahradil tady tu částku? Hele, ono v první řadě je důležitý říct, že tohle jsou podle mě věci, které se jako vůbec nevěděly a podle mě já jsem třeba tyhle informace, co říkáš, tak já jsem to nikdy nezachytil, že by Barca něco takového řešila. Což byl i můj první pohled, jak se na to dívat. Za mě určitě hráči právě jako jsou Rakitic nebo Vidal, a já vím, že ty si říkal, že se jako nedají prodat. Teďka je otázka, za jakou cenu ale se nedají prodat. Jo, takže ono zase záleží. Já nevěřím tomu, že by Rakitiče nikdo nechtěl. To stejný Vidal. Já si myslím, že jsou dobrý hráči, ale problém je, že Barca podle mě tlačila na to, aby se dostala na tu cenovku, protože i když si uvědomíme, kolik by stál Rakitic, 20 mega, Vidal 15 možná, jo, a to máš nějakých 35 mega a furt ti tam dalších 30 zbývá. Takže já si dovedu představit, že by prodali Rakitiče i Vidala právě takhle nějakému klubu za přemrštěnou částku s tím, že oni by jim, jako to udělali Juventus s Pjaničem, řekli, dobře, ale vy si koupíte tady toho hráče za tolik a tolik. Jo, chápu. Ale jako zase samozřejmě tady to je obrovský přešlap, obrovský fail. Ale říkám si, snad nejsou tak blbí, aby neskusili nejdřív tady ty možnosti. A i se o tom jako psalo v tomhle smyslu, že Artur nebyl ten první na tom seznamu, kdo by měl odejít, ale jak se ty jména z těch předních příček postupně škrtaly. Já si pamatuju, ono se mluvilo i o Semedovi a asi bude i tady v tom přestupovém období, ale teďkon zpětně je zcela zřejmý, že ty nesmyslné spekulace o prodeji Semeda musely být taky napojený tady na to, protože Semedo, ten by byl, si myslím, velice dobře prodejný hráč, ale zase tady asi převážilo to sportovní hledisko. Já si umím představit právě, že ve výsledku byl Semedo někde právě na těch pomyslných vahách s Arturem a rozhodoval tam, nevím, názor trenéra, názor sportovního ředitele. Každopádně, ale stále podle mě se dalo najít lepší variant jako kvázi výmena Artura za Pjaniča, co se týká športového hlediska. Protože Artur je predajný hráč, podle mě je veľa týmů, které by ho chceli koupit a nevěřím, že Pjanič byl jediný hráč, kterého chcela koupit Barcelona. Já bych řekl, že Barcelona už Pjaniče koupit nechtěla. Že prostě Juventus byl jediný klub, který právě kejbnul na to, dáme vám tady těch skoro 80 milionů s bonusama, nebo přes 80 milionů s bonusama za Artura, ale oplátkou vy, vzhledem k tomu, že jsme ve stejné situaci, koupíte od nás Pjaniče. Jakoby z tohohle pohledu to dává smysl. Jenom problém, který já tam vidím, tak je, že Barca má obrovský problém uprostřed zálohy, co se týče věku hráčů. Busquets, Rakitic, Vidal, teďka k ním ještě Pjanič, tak to jsou čtyři hráči, který mají nad 30 let. A pátej je tam jenom De Jong. To znamená, ty máš z pěti hráčů, máš čtyři hráči nad 30 let. A to je za mě jako obrovský problém, kdy v momentě, kdy ty reálně budeš muset možná nahrazovat prostě v následujících dvou letech všechny čtyři hráče. Dovedeš si představit, že někdo z těch hráčů z těchto čtyřech je za dva roky v základní sestavě? Já si představit Busquetsa maximálně. No ale i Busquets hodně složitě v základu. A na lavičce ještě OK, Busquets dobrý, bude mu 33, 34 za dva roky, OK. Ale furt jakoby Raketa už je teďka mimo. Vidal to stejný. Pjanič. Jakoby, ne, že by to byl špatný fotbalista, tam vůbec nejde o to, že by byl Pjanič špatný fotbalista, on je výborný, individuálně. Ale problém je ten, že typologicky do Barcelony absolutně ho nepotřebují, absolutně se tam nehodí. Potřebují úplně jiný hráče. Vůbec. A oni už teďka mají hrozně statickou zálohu a ty tam vemeš Pjaniče, který naopak potřebuje hráče, který okolo něj běhají. Budu, přesně tak. A toto je, ono dobře, z toho finančního, to se mě jako hodně překvapil a to jsem rád, že to tady zaznělo v tomhle podcastu a i proto takhle máme hosty z těch konkrétních týmů, protože mají právě ty zákulisní informace. Ale z toho sportovního hlediska je to úplně, ale úplně za mě mimo, jakože
Bylo asi složitý. Takhle, co by se stalo, kdyby to Barca nesplnila? Oni by ji vyřadili z evropských pohárů, jestli to chápu správně. Asi. Měla by s tím stejný problém jako předtím Paříž, jako City. Mm-hmm. Nevím, jestli by to bylo rovnou vyřazení. Ale to je právě to, že podle mě tady v tom by se UEFA měla trochu polepšit a dávat teda tady ty informace trochu transparentně, aby se vidělo, jak se to počítá, protože to taky není jenom, že my se podíváme na Transfermarkt a odečteme si, že jo, příjmy za přestupy od výdajů za přestupy. Jsou tam marketingový ty, no, nebo komerční příjmy, jsou tam jako ta největší část vlastně. No, já nevím moc, proč jako tady to UEFA trošičku nezviditelňuje, když je to pravidlo relativně nový, oni ho prezentovali, dá se říct, jako revoluční. A potom je to taková, bych řekl, kolikrát i facka pro ty fanoušky, že předtím právě pro Paříž, pro City, já teda samozřejmě nejsem ani fanoušek Paříže, ani City, takže nevím, jak oni to čekali nebo nečekali, ale jako do těch velkých médií to skutečně prosáklo, až jako v momentě, kdy z toho byl skoro jako nenapravitelný problém, že jo? Mm-hmm. Každopádně tak mi to přijde jako obrovské zlyhanie vedenia Barcelony, že niečo také vôbec museli riešiť. Ako za mňa je to, to by sa podľa mňa nemalo stávať. No nemělo stávať. Stává se to, říkám těm klubům běžně, stalo se to právě v Paříži. Jo, ale vieš, ale kým dáme tomu Paríž to vyrieši aj nejako výborne pre mňa po športovej stránke, tak Barcelona to poriešila katastrofálne a tie následky môžu byť v budúcnosti podľa mňa ešte horšie, pretože tá športová stránka podľa mňa ide za mňa v Barcelone dosť dole a ešte keď prídeš od takého hráča, nahradíš ho Pjaničom, ktorý za mňa absolútne nemá v Barce čo robiť, tak tie, akože tie následky, ktoré vyplynujú z tej finančnej situácie, budú v budúcnosti ešte horšie, pretože tá športová stránka pôjde dole a celé mi to príde ako jeden veľký chaos a jedno veľké zlyhanie celého vedenia. Asi tak by som to nejako nazval. Hele, ja bych k tomu jen doplnil, ne že by Pjanič po individuální stránce neměl co dělat v Barceloně, ale vzhledem k hráčům, který tam mají, tak se tam nehodí. Ale individuálně kvalitativně absolutně má na Barcelonu, klidně by mohl hrát i v základu, jenom by v záloze museli být jiní hráči, než tam momentálně jsou. Nemůže hrát v záloze s Busquetsem a Rakitičem. V momentě, kdyby hrál v záloze s Arturem a De Jongem, tak je to úplně v pohodě a neměl bych s Pjaničem třeba vůbec žádný problém. A myslím, že má Pjanič kvalitu posadit Busquetsa? Podle mě ne. Asi ne, ale to neznamená, že neznamená to, že by nebyl dostatečně jako kvalitní, protože Busquets jako je pořád, i když to lidi jako by tolik neuznávají, pořád je to jeden z nejlepších hráčů na svém postu. Jo, a v ten moment, jasně, přes Busquets by to bylo hrozně složitý, ale to neznamená, že on by byl jako špatný hráč, protože on není o moc horší než Busquets. O něco, jo, defenzivně určitě, ale není to nějak extrémní rozdíl mezi ním a Busquetsem. To znamená, že Pjanič, kdyby šel do nějakého jiného týmu, dejme tomu, kdyby šel Pjanič, odmysleme si to, že v Chelsea je Jorginho. Pokud by šel Pjanič do Chelsea, tak bych říkal výborný přestup, protože mají mladý kádr a potřebují tam někoho právě zase naopak zkušeného top hráče, což Pjanič bezesporu je top hráč. A do toho stylu Chelsea, tak tam by se zase výborně hodil, protože má před sebou Kanteho a Kovačiče a Mounta, běhavý fotbalisti, víš co. Takže tam je obrovský rozdíl, do jakého toho klubu bude, zase, aby lidi, co to poslouchají, to pochopili. Já třeba bych v životě nekritizoval Pjaniče, za to, že to by nebyl dostatečně dobrý hráč, on je vynikající hráč, fantastický fotbalista. A v Juventusu to byl podle mě nejlepší záložník, jako, co se týče středních záložníků, úplně jednoznačně. A to, že se mu nepovedla tahle sezona, je jedna věc. Druhá věc je, že celá, trošku jdu jako do Juventusu, a celá hra Juventusu totálně stála na Pjaničovi. Ono si můžete říkat, že mu se nepovedla sezona, ale co každý inteligentní trenér, který jakoby víc nad tím přemýšlí, udělá, hraje proti Juventusu, dá osobku na Pjaniče. Jo, to bylo jako kdysi, když přestoupil Jorginho v první sezóně do Chelsea, tak pamatá si na to, jako například Ali hrál osobku na Jorginha a ta Chelsea byla úplně odstavená. A prostě to tak bylo. Odstaví Jorginha Chelsea vtedajšej pod Sarim a prostě Chelsea byla úplně vypojená. A přesně tohle je stejný. Také něco bylo v Juventuse.
Jo, přesně tak, tohle je způsob, proč třeba Pjanic měl špatnou sezonu. Protože kdo ti v Juventusu bude tvořit? Bentancur, Ramsey, Emre, Khedira? Asi těžko, to máš hráče, který umí běhat, ale reálně nejsou to kreativní fotbalisti. A to byl obrovský problém Pjaniče, já i chápu, proč on chtěl z toho Juventusu odejít. Na něj byl obrovský tlak a vůbec se nedocenilo, jak moc tomu Juventusu dával. Přestože to nebylo tolik vidět, protože on byl neustále osobně bráněný a to je extrémně těžký, zvlášť na hráče v jeho pozici. Já si pamatuju, ještě ty si dával příklad Jorginho, já si pamatuju Xabiho Alonso v Real Madrid. Proč Dortmund tehdy, nebo Kloppův Dortmund tehdy porazil Real a vlastně myslím, že je trénoval tehdy Mourinho Real a nedostali se tam. No protože na Xabiho Alonso byla osobní obrana. A kdo byl s ním v záloze? Tam byl tuším Khedira tam byl a Özil ještě před nima. Ale oni vypojili toho nejdůležitějšího hráče, toho, který to tam ještě, celý tvořil. Tak viac do historie, osobka Pardji Sungana Pirla. No, další takovýhle příklad. A ono je to v pohodě, pokud máš okolo něj další hráče. Proto právě říkám, že v Barceloně by to nebyl takový problém, protože by měl před sebou De Jonga s Arturem. A to by bylo naprosto v pořádku a vůbec by to nevadilo. Oni by tu osobku ani na pěniče nedali, protože Artur je kreativní. Není teda sice dobrý v poslední třetině hřiště, ale mezi vápnama je vynikající. De Jong za mě ještě lepší. Takže tam jenom, aby jsme trošku vysvětlili jako ten problém, já bych si v životě nedovolil kritizovat Pjaniče, to je za mě to je úžasný jako fotbalista, ale v kontextu toho, jakým stylem hraje Barcelona, jaký tam mají hráče, tak z toho důvodu je to obrovský problém a fail ze strany Barcelony. Já si to absolutně nevím představit, ale jakože fakt vůbec. Jakože ako, co? Ako bude vyzerat ta hra Barcelony? No, já si to možná představit trošku dokážu. Ještě teda ty kroky, které tady tomu failu vedly, předpokládám, rozebereme, takže to teďko nebudu rozkecávat, protože to by samozřejmě bylo samo o sobě nadlouho, když jsme se dostali k tomu, jak to s tím Pjaničem může vypadat. Já bych ještě zareagoval na to, co říkal Práža, že by si dovedl představit Pjaniče v záloze s Arturem a s De Jongem. To úplně jako nevím podle toho, i co sám popsal k profilu Pjaniče, protože Artur taky není úplně typ hráče, který by to tam vyloženě odmakal, odběhal. Ale dovedu si představit, že by třeba Pjanič mohl zaskakovat za Busquetse v záloze právě s De Jongem, ten tam jednoznačně musí být, bez toho už to nepůjde. A objevuje se právě ten Ricky Puch, který by možná tam taky nějakou dynamiku do té zálohy mohl přinést. A můžeš jenom lidem představit toho Puše? Protože já třeba o něm vím úplně minimálně a myslím si, že možná i diváci, tak jenom co je to za post a proč by třeba pro tu Barsu mohl být zajímavý? Je to 20-letý odchovanec, post s takovej jako hodně univerzální záložník asi, myslím, že bude uváděný jako střední záložník, ale teďkon hrál vlevo, takže já si ho umím představit úplně v pohodě na kraji zálohy. Naopak jako ve středu zálohy právě na pozici Busquetse nebo na potenciální pozici Pjaniče vůbec, protože je to kluk, který váží 56 kilo. A to si právě myslím, furt jsem takovej jako skeptický ohledně toho, jak se prosadí. On v tom Španělsku to tak nějak jde, ale jako proti nějakému anglickému klubu, třeba jak proti tomu Liverpoolu v Lize mistrů, úplně nevím, co on by tam se svýma fyzickýma parametrama předváděl. Ale tak je to, myslím si, pro všechny fanoušky, kteří ho viděli, takový světlo na konci tunelu, taková jiskřička naděje, že by tady v tom se to mohlo trochu zlepšit. Celkově teda v té záloze počítám s tím, že právě Busquets, Puch, De Jong, Pjanič a Vidal si mezi sebou rozdělej ty tři posty a Rakitiče už se snad v létě podaří prodat. Já teda musím říct, Rakitiče mám velice rád, ale takhle už to jako prostě dál nejde. Buď teda Rakitič anebo Vidal musí odejít. Souhlasím. Myslím si, ale že to dopadne tak, že Busquets bude hrát s Pjaničem, protože
Já jsem Busquetse kritizoval už dlouhou dobu, kritizovalo ho spousta lidí. Pak nastoupí na tom jeho postu nikdo jiný. A ukazuje se, že ten Busquets tam má prostě něco, co jenom tak nahradit nejde. On si dovolí věci, které si nikdo jiný dovolit nemůže prostě. No, takže čekal bych, že to bude napravo Pjanic, ve středu Busquets a nalevo De Jong. A Puš a Vidal je budou nějakým způsobem doplňovat. Za mě by v aktuální situaci Barcelony podle mě nebylo absolutně od věci, jak by si Coutinho nechali aj do nasledující sezóny. Podle mě by to určitě nebylo horší, jako to, co tam mají aktuálně. A zase, vieme, ako, ale záleží, ako to dopadlo s Coutinhom, keď hrál na ľavom krídle. Tam teraz sa trápi Griezmann, nech sa tam trápi on a Coutinho by mohli ísť do stredu zálohy. Teoreticky možná. Na druhou stranu, tam je obrovský problém ten plat. My jsme se k tomu jako úplně nedostali, ale ono, tak je to hrozně velká část i těch příjmů toho klubu, protože nevíme úplně přesně, jak se počítá to finanční fair play, ale platy jsou určitě součást toho. A ono, když se podíváš, tak Coutinho má 450 tisíc týdně. To je čtvrtý nejlíp placený hráč Barcelony. Před ním má Suárez 620, Griezmann 650 a Messi 1 400 000. Je to všechno na eura týdně. A tam je obrovský problém ten, že ten plat, co má Coutinho, tak by se mohl dát, neříkám, že Coutinho je špatný hráč, ale ten podle mě plat takového hráče, nebo když se čtvrtý nejlepší placený hráč v Barceloně, reálně Coutinho by byl jenom De Gea, má větší plat, pokud se nepletu mimo, když nepočítám Real a Ronalda, tak snad jenom De Gea má větší plat než Coutinho. Teďka, a možná ještě někdo v Paříži, ale pokud bychom se koukali třeba jenom čistě na Premier League, tak by s tímhle platem byl Coutinho druhý nejlepší hráč Premier League po De Geovi. To je, víš, a v souvislosti s tímhle platem, tak za mě není možný, aby Coutinho v Barceloně asi ani zůstával. Oni ho prostě musí skrz ten plat prodat, protože další rok budou zase řešit to stejný. Za koliko ho další... prodají, víš? No, podle mě půjde pod cenou. Půjde hodně pod cenou. A to půjde kvůli tomu platu hodně půjde pod cenou, protože on je fakt brutálně přeplacený. Vem si, že Salah nebere ani polovinu, ani Mané nebere polovinu toho, co Coutinho. No jo, ok, ale pôjde pod cenu, tým pádom sa do jeho akože nákupu môžu primiešať menšie kluby, ale tým oni dajú ani zďaleka taký plat. Ja, za ne sa nebudú míšať menší kluby, tento on pôjde do veľkého klubu pod cenou, pretože bude mít obrovský plat. Určite nepôjde do žiadného menšieho týmu. Ja už som sa tu chytal za hlavu, když to slyším od niekoho jinýho, to je opravdu ako tady to šílený. Nedovedu si představit, že by tady z toho ještě mohli vyjít nějak slušně. Minimálně tam zase nasekají účetně takový dluhy, za který na ně bude následující vedení, který to po nich převezme, hodně nadávat. Ale to bude nadávat tak jako tak, takže... No jasně, no. Jako tam fakt jako ono... Tam právě těch, Keď si prostě vezmeš tu futbalovou stránku tej zálohy, tak podľa mňa Coutinho má v pohode popri konkurencii tých hráčov, ktorých tu mám pred sebou, v pohode na to, aby dokázal miešať kartami v strede zálohy Barcelony. Jako to asi jo, ale on zase Coutinho ako defenzívne bude mít problémy, víš, a nevím, ty jako takhle, v momente, kdyby odešel jak Rakitic, tak Vidal, tak si to dovedu asi predstaviť, že by vlastne zústal v záloze Busquets, Pjanic, De Jong, Puš a Coutinho. To máš pět hráčů. Já se nebudu představit, že by odešel Rakitic a Vidal, ale kdo to tam potom odpracuje? Jako Pjanic možná by chytil nějakou druhou mízu, ale ono je vidět, že právě Vidal s Rakiticem tam udělají věci, které ostatní prostě na to nemají fyzické kapacity. A jak je na tom vůbec De Jong po téhle stránce? Protože já vím, že fotbalově je výborný, ale já zase nesleduju Barsu každý týden. A jak on je na tom třeba v porovnání s Rakitičem a Vidalem, čistě jenom co se týče fyzické stránky, jako myslím naběhaných kilometrů osobních soubojů a tak dále? Mně tady v tom přišel právě výborný taky. To De Jonga stále vnímám jako spásu tady v tom směru, že
on opravdu, když to porovnám s Coutinhem, což si myslím, že v této situaci můžu, i když samozřejmě jsou to typologicky úplně jiní hráči, pro mě je tady ten hráč o 100% lepší než Coutinho. Protože dozadu toho předvede mnohem víc než Coutinho. Coutinho se mi nelíbil s tou jeho prací. Pořádně neuměl rozehrát i pod nějakým relativně malým tlakem. Jo? Tady s tím De Jong absolutně problémy nemá. Je vidět, že prostě De Jongovi to mládí je chuť tam pracovat. Takže jo, kdyby byl na hřišti De Jong, Busquets, Push, nebo De Jong, Pjanic, Push, bude to podle mě fungovat. Ale teď zrovna je De Jong zraněný a to se právě nabízí. A co když tam ten De Jong nebude? Jako no jasně, tak je to úplně v prdele. Busquets, Pjanic, Coutinho. To je nemožný, to je absolutně nemožný. To je nehratelný. To je absolutně nehratelné. Za mě právě ten Busquets, De Jong, Coutinho. Za mě je to asi to nejlepší, co víš vyskladať v momentální situaci. Vzhledem na to, že pozícia Busquetsa je prostě neotrasitelná, s tou prostě hýbať nebudeme a podle mě je to unreal, aby jsme Já vím, ale jenom on se právě dával dobrý point. V momentě, kdy se ti zraní De Jong, tak ty tam nikoho nemáš. Nebo, no jasně, právě. A proto asi, jestli to chápu správně, tak proto by si chtěl, aby zůstal jeden z dvojice Rakitic Vidal, aby tam byla nějaká náhrada za De Jonga. I když ne, tak kvalitní, aspoň částečná. Ano. Je, vždycky je kor Barceloně na hřišti potřeba nějaký ten pracant. Nebo klidně, ať se do zálohy posune Roberto. Roberto ten work rate má taky velice dobrý. Právě to jsem říkal už před sezónou, že klidně Roberto může Rakitiče úplně v pohodě tady v tom směru nahradit. Nemá třeba tak dobrou střelu jako Rakitič, ale zase tam kolikrát předvede skvělý náběh. Nějaký si zase představím zálohu Busquets, Roberto, Pjanic, tak to je prostě ručná brzda. Ne, tak to jsem samozřejmě nemyslel. Tohle už je jako... To už jsou také scénáře, prostě, že za mě to je katastrofa. Postapokalyptický scénář skoro. Ale já jsem právě mluvil o tom, kdyby odešel Rakitič Vidal s tím, aby se uvolnilo teda místo pro toho Coutinha, který ho osobně nechce, aby pokračoval v Barceloně, tak si myslím, že by to potom mohl právě doplňovat tady v tom směru Roberto. Jo. Možnost to je, ale... No určitě. Já si fakt netroufnul bych si absolutně vsadit ani korunu na to, jak to přes léto Barcelona poskládá, protože už se zase mluví o odchodu Setiena, mluví se o tom, že by Xavi přece jenom mohl přijít už tady po té sezóně, jo. Ne až v létě 2021. To by byla sebevražda, tyvo. Takže... No, hele, jenom já... Mně se líbí ta myšlenka, co jsi teďka říkal s tím Sergio Robertem, protože díky tomu by vlastně mohl odejít jak Rakitič, tak Vidal. To znamená, že by se Barca zbavila dvou starších hráčů, což je momentálně pro ní absolutní priorita, absolutně klíčový, aby se ten kádr okysličil, omladil a postupně, aspoň částečně se ten tým začal trochu měnit. A za mě tohle dává smysl, jakože De Jong jasný základ, s tím, že by teda nemohl by odejít Semedo v tom případě, musel by 100% zůstat. S tím, že by Sergio Roberto vlastně byl náhradník jak za Semeda na pravýho beka, ale ne tak, že by se střídali jako teďka, ale opravdu jako Semedo číslo 1 a Sergio Roberto jako jasný náhradník, s tím, že zároveň by Sergio Roberto mohl hrát v momentě, kdyby nemohl hrát De Jong, tak by právě Sergio Roberto mohl plnit roli toho pracenta uprostřed hřiště. To si jako představit dokážu. A v té situaci, jako není to ideální, ale v té situaci, který je momentálně Barcelona, mi to přijde asi nejlepší řešení, jak se díky tomu by bylo možné se zbavit jak Rakitiče, tak Vidala najednou. No. Už teďka v létě. A ten třetí post vedle nich? Protože bavíme se Busquets, Roberto, a kdo je ten třetí? Pjanic? No tak možná může být ten Coutinho. To jsem právě vycházel zase z toho, že by Coutinho zůstal. Mm-hmm. Ale bylo by to i takhle. Určitě by to bylo i takhle. Jako za mě Busquets, Roberto, Pjanic, to je prostě děs. Ale proč Pjanic? Ty v momentě, kdy tam tak, máš... Ale jako měla taky s tím Coutinhom. Hele, takhle, v ideálním případě z finančního hlediska ne, ale když budeš mít, tak prostě úplně přirozeně, když budeš mít
dvojici Busquets Roberto a nebude moc hrát De Jong, tak nejseš magor, abys tam dával Pjaniče, ale hodíš tam toho mladýho Puše. Tak. Víš, jakože a je to za těba dokáže... taká alternativa, s kterou něco dokážeš uhrať? Protože za mě to vůbec, jakože plán B v Barcelony je podle mě týmto dost slabý. Respektive nie plán B, ale toho... variant B. Ale jakože brutálně slabý. Jako není to určitě ideální, ale za mě na druhou stranu nevíme, jak je na tom ten Puš reálně, když bude dostávat šanci pravidelně. Klidně, víš, já mám docela rád prostě tyhle mladý hráče, protože oni často vystřelí a dodají ti tam něco úplně novýho. A primárně o co nám jde, máš tam Busquetsa, který není úplně běhavej, máš tam Roberta, který je sice běhavý, ale není moc kreativní, tak tam přirozeně potřebuješ někoho, kdo je kreativní a kdo je víc pohyblivý. Tak tam nedáš Pjaniče, ale dáš tam toho Puše. Takže a naopak, v momentě, kdy tam bude De Jong, tak bych tam zase naopak dal spíš toho Pjaniče. Jo, takže vždycky nějakým způsobem s tím jako takhle hýbnout. A já osobně třeba pro to, aby Coutinho zůstal, fakt nejsem, hlavně z toho finančního hlediska, protože to je extrémní zátěž pro klubovou pokladnu, ale že brutální. Kamo, ten týpek prostě, vem si, že když se dívám se na platy Barcelony, on má i hráči jako De Jong, Umtiti, Roberto, Alba, Vidal, Stegen, tak všichni mají polovinu platu, co má Coutinho. Jo, takže pokud si dáš dohromady třeba De Jonga s Albou, tak oni dva mají dohromady pořád menší plat, než má Coutinho. O 50 tisíc. A odrátaš tohle... plat odcházejících hráčů? Dajme tomu, že by ten Rakitic s Vidalom pošli? No, Rakitic je šestý nejlíp placený, což je úplný úlet jako. Ale už má míň, on je šestý nejlíp placený, ale má jakože... No ale pravím, že bude to tak, že prostě Rakitic Vidal odchádzajú a prichádza ako keby do týmu Coutinho. Že keď zrátaš ten plat toho Rakitiča s Vidalom a príde Coutinho, to máš akože keby prišla nová posila zadarmo. Ako berme to tak. Hele, tomu rozumiem. To je akoby OK. Ty to dokážeš nahradiť. Rakitic a Vidal, no, mají dohromady furt o něco menší plat než Coutinho dohromady oni dva. Ale je to tak nějak plus, ne, je to tak plus minus na stejno, plus minus, pár 20 tisíc euro. No, tak to je tak jedný. Ale proč bys tam dával Coutinha, který dostává 400 pade, když tam můžeš mít dalšího hráče, jako je třeba, takhle, neříkám konkrétně dalšího De Jonga, ale hráče, ty dokážeš se na top hráče s platem 200 tisíc euro týdně, absolutně v pohodě. Tak proč bys tam měl Coutinha, který je brutálně předražený? Dobře, ono se ti to vykryje. Neříkám, že Barca by to nezvládla finančně, ale proč bys to dělal? Proč bys si sám v vlastně dobrovolně ruinoval klubovou pokladnu hráčem, který ani není top, ale má plat, že je v top 10 nejlíp placených hráčích na světě. Teďka střílem od boku, ale myslím, že je na nějakým 6., 7. místě nejlíp placených hráčů na světě, Coutinho. Ne, protože ještě asi nebudeš nakupovat dalších hráčů, keď máš ještě dost problémy na jiných postoch v zostave. No právě, ale o tom mluvím, jenomže ty ho vůbec nepotřebuješ. Ty tam budeš mít já osobně bych dal mnohem radši šanci tomu Pušovi, který vydělává jako úplný hovno. A ty peníze, který máš z platu Coutinha, což je skoro 500 000 euro týdně, to máš prostě 2 miliony euro měsíčně. Za rok to je přes 20 milionů euro. Jenom na jeho platu, na Coutinhovi, jenom na platu. A to tam nejsou bonusy, to je jenom základní plat. Jo. A ty za to radši bych prodal Coutinha, ten střed zálohy dal šanci Pušovi s tím, že by prostě dostával hodně nebo mnohem víc prostoru. A když už tam teda je ten Pjanič, tak bych ten prostor dával i velký jemu. A v ten moment máš prostor na to přivést někoho na křídlo, na levý křídlo, kde je další obrovský problém Barcelony, jak Griezmann tam prostě hrát nemůže. Takže mnohem radši bych to dělal takhle, protože kde chceš vzít zase teďka peníze na křídlo, když budeš mít takhle brutálně přeplacenýho hráče uprostřed hřiště, který ani nevíš, jestli vůbec bude hrát základu. Tak tady je zase potřeba právě říct to, že na pozice Coutinha bude asi dost záviset na tom, jestli se podaří získat Lautara nebo Neymara. Nebo naopak právě zisk tady těch dvou hráčů bude záviset na tom, jestli se podaří podat toho Coutinha. Pak je tady zase ještě Griezmann. Jo, podle mě tady, já se o tom povím rád, ale v případě Barcelony je ta situace tak extrémně zamotaná. Jestli myslím, že by možná bylo lepší tady s těma spekulacema počkat
ještě těch pár měsíců na konec toho přestupového období, aby jsme viděli vůbec, jak ten kádr bude vypadat, protože ono i v momentě, kdy bude ten kádr nějakým způsobem vyřešený na tu novou sezonu, stejně tam podle mě bude prostor k obrovský polemice, jestli vůbec Barcelona bude hrát 4-3-3, jestli nebude hrát 4-4-2 nebo 4-3-1-2. Jako teďko hrála proti tomu Atletiku s Pužem, jo, říkám, tam to fakt je tady hrozných otazníků, od trenéra po tady ty nejlíp placený hráče, i po ty nadějní hráče, takže... Lebo keď se na to ale pozrieme z jiného hlediska, že by fakt přišel ten ľavý krídelník, tak podle mě je potom je za mě absolutně oveľa väčšou záťažou je potom za mě Griezmann, který potom absolútne nemá čo robiť v Barcelone a je za mňa oveľa väčšou záťažou a opäť sa dostávame k tomu, že proste Barcelona tie prestupy nezvládá absolútne. No to ne, ale v momente, kdy ti príde levý... Musí odejít, rozhodne. Ale v momente, kdy ti přijde, jinak pokud se bavíme o platu, tak Griezmann má ještě o 200 tisíc více Coutinho, je to druhý nejlepší placený hráč v Barceloně, jenom tak pro info i pro diváky, ale v momente, kdy přijde levý křídlo, tak proč by byl problém Griezmann? No a kde ho dáš? No a to chceš mít v útoku jakože Suárez, který mu bude 35? No ale on v útoku bude. Ty si reálně myslíš, že Suárez nebude v útoku s takými číslami, jaké má a s výkonami, které predvádza? A bude tam Griezmann? Za mě tam Griezmann nebude. Za mě Griezmann na hrotě pohorel jakože brutálně v Barceloně. Ono ty výkony, které Suárez předvádí, už by právě spíš volali po tom, aby v tom základu nebyl, nebo ne takhle automaticky. Ale byl tam Griezmann? Za mě Griezmannové výkony nesou o nič lepší. Tak jako já právě neberu Griezmanna jako řešení, proto říkám jeden z dvojice Griezmann nebo Coutinho, ideálně oba podle mě musí Barcelonu v létě opustit, protože jinak to nepůjde, aby se v tom kádru udála nějaká změna, jinak se tady furt bude přešlapovat na stejném místě, že máme sice hráčů plno, výplatní páska absolutně nejvyšší, poměr plat z příjmu klubu úplně katastrofální a zároveň vlastně nemáme koho na to hřiště dát, protože jsou to hráči, kteří tam často budou hrát mimo svoje posty, což prostě případ Coutinha a Griezmana bude teď už, jako si myslím, s jistotou můžeme tvrdit vždycky. Já si ještě kdyby hráli třeba oba dva najednou, fakt si nedovedu představit, že by oni hráli na postech nebo v rolích, který by jim vyhovovali. Jaké by si mám aktuálně vyberat, koho postavím na hrod útoku, či Suáreza, alebo Griezmana, vyberám Suáreza? Jo, tak to samozřejmě. Já právě prostě v žádném případě jako by tam jsem nedal Griezmana. No to ne, no. Ale to právě dokresluje to, jak špatná je ta barcelonská situace, že Suárezovi není schopný konkurovat hráč, který přichází jako megastar, je placený jako megastar, přičemž Suárez nepředvádí jako nějaký výborný výkony. Ani bych neřekl jako velmi dobrý výkony. Spíš to jsou tak jako za tři. On někdy je to výkon za jedna, někdy je to výkon za pět. No, já to trošku stopím, za mě v tom případě by dával smysl prodej jak Coutinha, tak i Griezmana. Protože těch platů se musíš prostě zbavit v momentě. Ono jako v první řadě, k tomu bych se potom dostal ještě v další části. Proč jsou tak velký platy v Barceloně? K tomu jenom se chci dostat, tak kdybych na to zapomněl, tak mi to připomeňte. Ale v tomhle případě, pokud ani jeden z vás s Griezmannem jako vůbec nepočítá jako první volbu do útoku, tak v tom případě on musí odejít. On musí odejít stejně jako... Ale Coutinho, za mě si jakoby... To, že Griezmann odejde, by za mě nemělo znamenat, že zůstane Coutinho. Za mě Coutinho by mělo odejít bez ohledu na to, jestli Griezmann zůstane nebo odejde. A Barca by se měla snažit prodat oba dva a přivíst teda za tyhle právě peníze, přivíst levý křídlo a útočníka. Můj point of view. Jo, to, jak jsem říkal, přes to léto se tam bude řešit několik hráčů z útoku. Braithwaite. Bude se řešit Griezmann, bude se určitě řešit Dembele, útok / záloha, bude se řešit Coutinho, bude se řešit Vidal, Rakitic, do
do té obrany už zabíhat nebudou, takže tady opravdu šest men, který podle mě budou hodně míchat v létě kartama. Zase na druhou stranu asi nemůžeme rátat s tím, že prostě přijde do Barcelony šest nových hráčů. No to ne, tak já si myslím, že oni, i kdyby jich šest odešlo a čtyři přišli, že by na tom Barcelona tak nějak, nebo jich přišlo pět, ale já samozřejmě nepočítám s tím, že by jich odešlo všech šest. Já si myslím, že bude zázrak, když se podaří prodat jenom tři z nich. I když podle mě minimálně 4-5 by se mělo prodat, nebo se nemělo vůbec přivádět, jako to si budeme povídat. Za mě už bude malý zázrak, když predají aj Griezmann, aj Coutinho. Ona teďka je otázka, jak k tomu taky barcelonský vedení přistoupí, protože ono není problém prodat Griezmana s Coutinhem, ale je problém je prodat za cenu, kterou oni budou chtít. No, to jako je zaměstnat takový neřešitelný, protože predáš, když predáš. Se podívá... Určitě, ale... Ale teďka, jako reálně s platem, už plat Coutinha je crazy. Tam si dovedu představit, že jako ho může chtít jedině někdo v Anglii, anebo Paříž. Jinak kdokoliv jiný je podle mě vyloučený vzhledem k tomu platu, jaký má. A Griezmann má ještě větší plat a tam jako snad kromě United, který taky brutálně přeplácí hráče úplně nesmyslně, tak snad jenom Paříž jediná může jako vzít Griezmann s jeho platem, jinak asi podle mě normálně nikdo. A podle jako... mě, když vrtám do United, podle mě ta filozofia Solskjaera je jasná a tam o Griezmannovi se ani neuvažuje. No to já doufám, že ne, ale víš, jak to je jakože z toho pohledu... Teoreticky jo. Víš, jakože De Gea má prostě plat na úrovni, nebo o něco menší než Griezmann, ale a není to ani zdaleka jako top hráč, ani zdaleka ne. A dostal obrovský šílený kontrakt, takže ono se to jakoby dá přirovnat tomu Griezmannovi, ale snad jako můžeme doufat, že takový hráči už se převádět jako nebudou, kterým je prostě okolo 30, jsou brutálně přeplacený. A teoreticky tam připadá v úvahu jenom ta Paříž, jenomže vlastně ani ta Paříž. Já bych ještě doplnil, když to říkáš jenom Paříž, já jsem právě čet o zájmu Juventusu, což si podle mě, co, bylo by to podle mě hodně zajímavý, kdyby... Jakože Griezmann do Juventusu? Nemůže si ho dovolit finanční Juventus a hlavně, jako hele, v Juventusu víme, jak to funguje, ale za mě, co by Griezmann jako dělal v Juventusu, kde by jako hrál, to fakt jako nechápu, kde by v Juventusu hrál, to by ho zase dali na levý křídlo, když Juventus je úplně stejný, to je prostě kopie Barcelony. Juventus, obrovský problémy v křídelních prostorech, oni nemají levý křídlo, oni vlastně nemají ani pravý. Žádné. No, tam jako nejlepší křídelník je Dybala, který není křídlo. Jo, je to vlastně Griezmann. No to není to Dybala jako je na křídle obstojný a dokáže zahrát na křídle velice kvalitně. A dovedu si představit, že Dybala by dokázal i z dlouhodobého hlediska hrát na křídle. Protože on je individuálně absolutně jako, co se týče soubu jeden na jedno, je úplně jinde než Griezmann. Griezmann je prostě útočník, Dybala je ofenzivní univerzár, který dokáže zahrát na podhrotu výborně a na pravém křídle taky velice jako dobře. Takže tam ještě jakoby OK, ale kde by tam jako Griezmann hrál? Ronaldo asi v útoku nenahradí. Asi. A na levém křídle. Jedině, že by dal Sari Ronaldo na levé křídlo. No, to by byl taky výborný nápad, no. To je jako... Víš, takže v tom Juventusu jakoby... A hlavně já nedovedu si představit, že Juventus by vzal Griezmanna, jakože... Jako já si to představit vím úplně, já už to mám v hlavě. No, jakože... A tak jako Griezmann vedle Ronalda a za nima Dybala to by nešlo? Jako v Diamantu myslíš, jo? No. Nebo teď on hrál dokonce Ronaldo i s Higuaínem, ne? No ale protože je trénuje Sarri. To je jako jediný důvod, proč tohle někdo jako dopustil, protože je trénuje Sarri. Ale jako, hele, dovedu si to teoreticky představit. Dovedu si představit, že by hráli v Diamantu, ale já nejsem fanoušek úplně toho Diamantu, za mě tam prostě chybí šířka. A určitě nemůžeš hrát Diamant, když... Dešilio. No jasně, ty máš vpravo Dešília s Danilem. Neřeknu ještě, kdyby tam nechali toho Kancela, což byl za mě největší fail Juventusu za extrémně dlouhou dobu, že prodali Kancela, za mě jedno z nejlepších pravých beků na světě. Směrem dopředu, za mě možná úplně nejlepší. Ale kdyby se to stalo, len si tak vezmi, príde Griezmann, OK, príde Griezmann, stojí raketu peňazí. Ty stále nemáš pravého beka, přišel ti Artur na osmičku, nemáš absolutně náhradu za šestku, protože podle mě Artur by hrál osmičku, nebude hrát šestku, jako hrál Pjanic. Máš tam jediného použitelného Bentancura a tých ďalších otázníkov je tam brutálně veľa a
Ještě nehovoríme o tom, že je tam Sarri, který prostě hrát diamant nebude. Tak jako Sarri z Juventusu skončí, ale to zase zabíháme do Juventusu. Každopádně za mě jako by to smysl určitě, Juventus má nějaký obrovský problémy. Na Juventus, kdybychom měli někoho, nějakého fanouška, tak určitě bychom, jednak v tomhle podcastu by byl, akorát bychom se pak bavili 3 hodiny, kdybychom ještě řešili problémy Juventusu, které jsou obrovský, obrovský a hodně podobný těm v Barceloně. No, to je pravda, ono je úsměvný teď, že si právě takhle na konci června najednou Juventus s Barcelonou podávají ruce, protože to je opravdu spolupráce jak řemen. No, ale Juventus, ale v tomhle případě musím Juventus hodně, v tomhle případě musím Juventus jako hodně pochválit. Ten příchod Artu je skvělý, konečně omladil a konečně tam jako někdo kreativní. Takže za tohle jako Barcelonu, teda Juventus chválím, ale jinak souhlasím, jakože v tom Juventus jsou obrovský problémy z tohohle pohledu. Co týká toho Griezmana, tak za mě je tam ten variant PSG asi fakt jediný, keď se pozriem na to, akým smerom ide United, ostatné kluby asi veľmi zmysel nemá riešiť. No ale tá Paríž by mohla byť reálna pre ten Griezmann by mohli pre Paríž reálne z hľadiska toho, že je proste Griezmann Francúz, nejaká je to star a mohol by sa do toho zakomponovať možno návrat Neymara. Kamo, ale kam bys ho dal v tý Paríž, když oni teďka koupili Icardiho? Jakože ty ho chceš dát na levý křídlo v Paríži? Hlavně ať ho Paříž koupí, prosím, mě úplně jedno, ne, já to samozřejmě... Za mě prostě je to jediný jakože variant, že prostě Francouz, Griezmann, Paříž. Já už jsem se nad tím nezamýšlel, že koupili Icardiho, to mi ani napadlo, popravdě. No, a jenom, že mě hlavně zajímá to, jak budou hrát, mě úplně obrdili, jestli je z Francie nebo z Ghany. Mě hlavně zajímá to, jakým stylem se tam bude pasovat. On, hele, teoreticky, hodně teoreticky, pokud by změnili nebo hráli 4-2-3-1, jako Paříž, tak teoreticky by mohl hrát Griezmann na podhrotu, ale ty nemůžeš mít prostě, musel by odejít, 100% by musel odejít Neymar. 100% jako. Musel by odejít Neymar. Akože ty bys chtěl hrát, že Neymar, Griezmann, Mbappé, Icardi? No právě proto říkám, že ne. Právě proto říkám, že 100% by musel odejít Neymar. A ani tak o tom nejsem přesvědčený, že kdyby třeba vlevo hrál ten Sarabia, který je lepší směrem dozadu. Tak s přimouřením obou očí a ještě páskou přes ně, tak bych si to částečně dovedl představit, ale je to extrémně ofenzivní a podle mě nereálný úspět s tím na Lize mistrů. Vracali bychom se do toho, že prostě ten Sarabia, alebo ten, dajme tomu ten Angel, že by tam do toho levého krídla vystřelovali a vracali by se do pozície stredného záložníka, tak to nejako myslíš? No nejak tak, proste taková v uvozovkách role Matuidiho ve francouzský repre. Jo, no, proste nebo... Matuidi, Di Maria v Reale a tak ďalej a tak ďalej. Něco takového teoreticky, ale určitě to není ideální, to je fakt takový, že víš, co mi to připomíná? Pozici Rooneyho v United, kdy on už prostě byl mimo a 5 let se mu hledal post, aby všichni ostatní okolo hráli tak, aby to jemu vyhovovalo. Absolutně se nekoukalo na tým. A tohle mi teďka přijde, že by se řešilo v Paříži okolo Griezmana. Prostě by se hledalo tak, aby to vyhovovalo Griezmanovi, ne tak, aby to vyhovovalo tomu klubu. Jo, ale víme o tom, ako to v tých kluboch funguje a proste, že niekedy sa nad tým ani nikto iný nepozastavuje nad tým, že ako budú hrať. Proste môžeme kúpiť Griezmana, veľkú francúzskú hviezdu, sme francúzsky klub, tak ho kúpime a potom budeme riešiť, kde ho dáme a či ho vôbec niekde dáme. Bohužel. No ja som tu chcel ešte zavrtať, inak bavili sme sa o tom veku Barcelony, aby sme sa ku nej vrátili. Tak ja som rátal priemerný vek týmu s Pjaničom, s tým, že nerátal som do toho veku, dajme tomu Mirandu a tých hráčov, ktorých tam sú vypísaní v transfermarkte a nehrajú nejaké husle a týme. Proste len tých, fakt ten širší, urší káder som rátal. Priemerný vek týmu s Pjaničom k dnešku je 28,1 rokov, s tým, že kľúčoví hráči ako Pique 33, alebo ľavý bek 31, za mňa pokročili vek na ľavého beka. Busquets 31, Messi 33, Suárez 33. Za mňa je toto situácia, ktorú proste nechceš. No, nechceš, no. Co k tomu dodat? Jako tady to je špatný. Zase, ale o tomhle problému jsme se určitě bavili v nějakém podcastu. Já bych to úplně nespojoval s tím odchodem Artura, samozřejmě odchod Artura a příchod Peniče to zase navýšil, ale nemyslím si, že takhle jako suše
říct, že ten průměr byl nějaký problém. Jde spíše právě problém tady toho, že opravdu ti nejstarší hráči jsou staří, jak už Vilko zmiňoval. Jo, ale na druhé straně ber si, že ta koncepčná práce se teraz opět trošku zabrzdila. Prostě máš tam mladého Artura a jeho vymeníš a dáš tam za staršího Pjaniča. Že prostě máš tam málo tých mladých hráčov a ty ještě aj toho jedného mladého, který tak hraje v základě, ho vymeníš starším hráčom. Pochopitelně tady to se nedá jako kvitovat s nějakým povděkem. Ten názor, který převažuje, je ten, že Barcelona si opravdu, teda Juventus si s Barcelonou opravdu vytřel, že jo, tady tím přestupem, protože ta finanční stránka byla, jaká byla, právě tady ten faktor toho věku. Jo, zase jsem četl docela zajímavý názor, že z krátkodobého hlediska se ten přestup Barceloně může vyplatit, protože Pjanič, i když za sebou nemá dobrou sezonu, je hráč, který je prověřený, Barcelona o něj zájem jevila už dlouhou dobu. Takže za mě při současné Barceloně nemůžeš pozerať na krátkodobý úspěch. Protože ten krátkodobý úspěch bude rok a potom se to všechno zosype. Už to, teraz to sype, podle mě. Já právě si úplně nejsem jistý tady tím tvrzením. Mně přijde, že celkově ten fotbal v globále jde tady tím směrem, že naopak se hraje jenom na ten krátkodobý úspěch. A hlavně v případě Barcelony je to ještě umocněný tím, co za sebou má to současné vedení. Že má před sebou už jenom jeden rok. A možná jako si řeklo, že zkusí veškerou tu kritiku vykoupit ještě nějakou důležitou trofejí v tom posledním roce. Tady v té sezóně to možná neklapne, ale tak ještě tu bude mít jednu sezónu. Takže já se jako dovedu představit, nebo spíš to takový zbožný přání, že se Pjanič adaptuje rychle, že tam bude mít jako svoji úlohu a že předvede něco víc než Artur, který dosud jako moc nepředváděl, i když, jak jsem říkal na začátku, já jsem jeho odchodem velice zklamaný. Taky jsem v něm viděl toho druhého Xaviho. Byly tam teda velmi závažné věci s tou kondicí, s morálkou, který se evidentně na jeho nasazování do zápasu projevily, protože ani pod Valverdem, ani pod Setiénem pořádně nehrál, navíc další věc, zranění, že jo. Ale řekl bych, že ten Artur na sobě pracoval, proto jako z dlouhodobého hlediska tady nelze než nesouhlasit. Je to ze strany Barcelony obrovský přešlap. Na Hele, druhou stranu těžko říct, jestli by Artur na konci tady té sezóny, to se ještě dozvím vlastně, nebo v příští sezóně, předved něco, co by z něj dělalo opravdu toho hráče do základu, protože on skutečně nepředved tolik, kolik vypadalo, že toho předvede. Jakoby se tam něčeho bál, jestli to bylo tím, že kolikrát jako nestíhal, těžko říct. No. Ta jeho role fakt byla taková divná a jak jsem uváděl, podle mě se to dost podepsalo na tom, když Barcelona rozhodovala, kterýho hráče pustit. Hele, já k tomu jenom dodám, ne konkrétně k tomu Arturovi, ale k tomu Pjaničovi, že na ten krátkodobý úspěch. Mně jde primárně o to, jak už jsem tady zmiňoval, to, že je Pjanič individuálně lepší fotbalista než Artur, o tom podle mě není pochyb. Ale podstatný je, jak se ten hráč vždycky hodí do celkového herního stylu toho týmu, do celkový, jak je složený ten zbytek zálohy. V ten moment, jak vidím momentální zálohu Barcelony, tak pro mě Pjanič nebude ani z krátkodobého hlediska nějak klíčovej. Nebo takhle, on bude hrát pravidelně, ale nebude tak rozdílovej, jako by tam byl nějaký jiný hráč. Dejme tomu, kdyby přivedli, teďka mě nikdo nenapadá, komu je okolo 30, ale byl by to hráč stylu zkrátka někoho, kdo je víc ofenzivní a dokáže třeba udělat i rozdíl nějakou jako individuální akcí, potáhnout míč a tak dále. Pjanič je statický a přidává se k dalším statickým hráčům, kterých už má Barcelona spoustu a v tom já vidím třeba jako největší problém. Jo, nebo máš, hned po věku. Máš pravdu, ale to je taky věc, kterou už jsem říkal. Já si myslím, že Barcelona
i hledala hráče s jiným profilem, ale bylo to tady podmíněné jenom tím, že přišla do nějakého klubu s tím, my tady potřebujeme tolik a tolik milionů za tyhle ty hráče. Tak si vyberte, ale hold nikdo jiný než Juventus asi nechtěl. Je to možný, je to možný, že právě zatím bylo tohle politikaření. A potom ještě další věc, co jsi říkal, na kterou chci navázat, tak je to, že vedení má jeden rok dokonce vlastně toho období, kdy vlastně vedou jakoby ten klub. Tak jak ty na tohle nahlížíš? Není podle tebe horší vlastně tohle v uvozovkách politický, nebo takovýhle politický styl vedení toho klubu? Není lepší to, co mají kluby třeba v Anglii nebo ve Francii, že tam je jeden majitel a ten může právě z dlouhodobého hlediska budovat? Zatímco pokud máš nějaký to, jak dlouho máš, 4 roky mají to období? Bartomeu je od januára 2014. Pět let, máš pětiletý období. Tak není podle tebe tohle jakoby špatný, protože v momentě, kdy to vedení má rok nebo i dva dokonce, nebo kdy se jako blíží volby, tak oni už ani nemají zájem budovat to nějak do budoucna vlastně. Samozřejmě z částečního hlediska OK, ale jim primárně musí jít o ten krátkodobý úspěch, aby znova uspěch v těch volbách, nebo možná se pletu, ale můžeš nějak opravit. Já jsem říkal v podstatě to samý. Abych řekl pravdu, nad tímhle jsem se nikdy nepozastavoval, je to hodně zajímavá otázka. Já jsem to právě s tím, že Barcelona je ten klub, jako vyloženě klub založený na členech, nikdy tady to neřešil. Ono to asi má svý pro a proti. Zase jako i ve Španělsku, co jim třeba v případě Valencie, že jo, u Malagy, tam a to samý jako na Paříž se nadává, na United se nadává, že jo, na City. Já si myslím, že v tomhle si asi lidi nevyberou. Nebudu říkat, že jedno je lepší, jedno je horší, to bychom zase zabíhali už do politiky, to je to samé jak politický systémy. Je to vždycky jenom o těch lidech. Další věc je, že ty mandáty, pokud to vedení není úplně neschopný, se většinou prodlužují o těch dalších 5 let. Okay. Takže 10 let už je podle mě docela... To už jo, to už něco jiného. Jo. A... Je teda pravda, že když se na to podívám tady z toho hlediska, vždycky tam budu mít strach z toho, že právě to vedení, kterému končí mandát, se bude snažit ještě něco vyždímat s tím, že po nás potopa. Prostě urobí všechno pro to, aby ostali pri moci, hoci za cenu, že to další období už prostě může být zlé, může tam být ještě větší problémy, ale hlavně, že jsme pri moci. V úvodzovkách, prostě čistá politika. Jo. Asi tak, ale fakt jako podle mě se neukazuje, že by kluby, který vlastně jeden člověka, který tam rozhoduje nějakou delší dobu, měli tady tu koncepci nějak výrazně lepší. To je jako s otazníkem, ono hodně záleží samozřejmě, jak jsou to schopní jako lidi. Ale já tady jsem narážel spíš právě na ten věk hráčů, víš, že tam se to právě může tlačit na to, že oni se můžou udělat špatný přestupy, jako byl Dembele, jako byl Griezmann, který se jako nepovedli, ale to nejsou úplně jakoby takový přestupy, který by bylo jako potřeba, víš, nějak extra kritizovat. Že prostě to se nepovedlo, protože ty hráči se neprosadili, ale nebyly to vyloženě jako špatně myšlený přestupy za mě. Jo, takhle, já jsem se asi špatně vyjádřil, já jsem chtěl říct, že samozřejmě vedení Bartomeua tady to jednoznačně pokazilo na dlouhý roky dopředu. Že oni, oni právě byli ty, kteří toho zneužili. Toho, že oni můžou odejít a potom se teda po nich může tak nějak slehnout zem. Což se asi teda ale v jejich případě neslehne, co si budem. Ale u nich to je vidět, že tam opravdu i s ohledem na kádr, i s ohledem na to, že se má budovat nový stadion, zanechají obrovský finanční problémy tomu klubu. Předtím to možná nějak bylo... Předtím to asi někdo myslel líp, když odcházel, ale taky je to taky diskutabilní, jak v případě Laporty.
U Rosela se to úplně nedá porovnávat, protože tam ten jeho mandát jako skončil předčasně, se dá říct. Mm-hmm. Ale myslím si, že nějaký revoluce opravdu je potřeba udělat v každém klubu, ať to vedení myslí sebelý, protože zase to si taky už zmiňoval sám, i když se kupují ty mladí hráči s ohledem na tu budoucnost často, a v Barceloně bohužel v drtí většině případů ty mladí hráči nenaplnějí to očekávání a pak za slušný částky. Mám tu o tom aj príspevok inak, že vlastně v prvom prestupovom období Bartomeua nakupovali hráčov výhradne, ktorým bolo dajme tomu 28+, možno výnimkou môže byť Ter Stegen, ale inak prišiel Suárez, ktorému bolo myslím 28, prišiel Matiu, Vermaelen, Rakitic, všetko 28 roční futbalisti. Ter Stegen, OK, bol mladší, mal nejakých 23. Ďalší rok, 15-16, prišiel Arda Turan a Alex Vidal, ktorý bol mladší, ale nevyšiel. Ďalej, ďalší rok, 16-17, prišiel taká tá éra, že ideme kupovať mladíkov a prišiel André Gomes, nepresadil sa, Paco Alcácer, Samuel Umtiti, Lucas Digne, Silesen a Denis Suárez. Sami si odpovedzte, koľko hráčov sa presadilo. Prišiel ďalší rok, zase kupovali mladých futbalistov, prišiel Dembele, prišiel Coutinho, prišiel Semedo, prišiel Deulofeu a prišiel Paulinho. Opäť si odpovedzte, koľko hráčov bolo vyslovene takých, ktorí sa presadili. No a potom prišiel ďalší rok, prišiel Griezmann, prišiel De Jong a prišiel Neto. A teraz ideme vlastne do roku 2021, čiže už sme vlastne v nadchádzajúcej sezóne, prichádza Pjanic. Čiže fakt tých mladíkov, ako povedal Jan, sa veľa v Barcelone nepodarilo. To je právě ono. A já si myslím, že v této situaci by tohle udělal úplně každý. Ať by to byl sebelepší člověk, který by to vedl, nebo musí samozřejmě být celý kolektiv lidí, ať by byl ten kolektiv sebe líp na tom lidsky. Stejně, pokud by došli tady do té situace, že se kritikovali ze všech stran, že se prostě nedaří naplňovat ty ambice, by se uchýlili tady k těm krokům, protože ta nálada kolem Barcelony už právě od těch fanoušků je taková, my máme Messiho a Messi mu už se ten čas krátí, my tady prostě musíme ještě něco urvat. Hmm. A tady myslím si, že takováhle, tady ta hysterie tady zavládla naplno právě v tom roce, co to bylo, 2018 odešel Neymar, že jo? Ne, 2017 už. No, to letí. A právě odešel Neymar a najednou se Barcelona ocitla situaci, tyjo, a co teďkom budeme dělat? No tak začala ta éra těch panických nákupů, která jako stále eskaluje, když jsem už loni doufal, že to tak nějak bude zažehnaný, pak se najednou zase koupil Griezmann, pak přišly právě tady ty zprávy s finanční fair play, takže Barcelona se evidentně právě kvůli tady tomu pocitu, že nenaplňuje ty své ambice, dostala na jakýsi kluzký svah a z něj už se nedokáže vymanit. A myslím si, že právě to vedení do toho teďkom v létě půjde už s tím, že hele, my nemáme co ztratit, my tady prostě uděláme nějakou šílenost, no a buď to vyjde, a bude se na nás vzpomínat ještě tak nějak v dobrým asi ne, ale že jsme aspoň ty trofeje urvali a nebo ale nejde, ale to už nebude náš. Na druhou stranu ti spolu s Messim potom odejde celý tým a ty budeš v stráčkách další 3 roky alebo 4. A tam je asi jakoby hlavní věc, že oni ty hráči, kteří se brali, tak se prostě nebrali na správný posty. To je asi kámen toho celého úrazu. Oni sice přišla hvězda za Neymara, přišel Coutinho. O rok přišla hvězda za Neymara. Ale za Griezmann, ale zase úplně na jiný post. Takže to jsou asi jakoby ty úplně nejhlavnější věci. A ono právě to, že tam je doteď Messi, tak dává Barceloně v úvozovkách klid, v úvozovkách, na nějakou trošku víc koncepční práci. Ale to se úplně jako neděje. A ono, když já se tady dívám, tak on i ten Braithwaite, tak jemu je taky 29. Jasné.
Víš, jakože to není jako samozřejmě hráč, který ten, ve finále ten, když odejde, jak to nikoho zajímat nebude. Ale i jemu, jako i víš, že to brali úplně hráče na lavičku, se kterými ani moc počítat nebudou, ale i jemu jako 29. To jenom, že mám tady otevřený teďka transfer market, tak to tady vidím, že vlastně i jemu je tolik. No. Jo. Jo. Ale, Vilko, máš tam ještě něco k tomuhle konkrétnímu tématu? Co se týká těch nákupů, těch starších a mladších hráčů, prostě všeobecně? No. K tomu už nemám. Ok. Hele, já jsem se chtěl povědět, to je hlavně asi otázka na tebe, Honzo. Ohledně jakoby těch platů, proč si myslíš, že Barcelona má jako vlastně tak obrovský platy, ale fakt jako... Hele, já chápu, že Messi. Messi je prostě jinde. Ale jak je třeba možný, že... To, víš, že v Premier League se říká, že hráči jsou přeplacený a tak dále, že prostě obrovský platy tam dostávají. Ale reálně hráči jako Kevin De Bruyne mají polovinu platu, co dostává Griezmann. Polovinu platu, co dostává Suárez. Já jako... si to právě nedovedu moc vysvětlit. Mm-hmm. Zase, jo, já jsem chtěl už teda na začátku říct, já nejsem žádný zastánce současného barcelonského vedení, jak už mě někdo pod nějakým podcastem obvinoval. Mm-hmm. Ale opět, podle mě nejsou zas tak hloupí, aby si nedokázali najmout nějaký profesionály, který by byli trošičku zběhlí ve vyjednávání. To, mm-hmm. A že jim samotným to nepřijde, vlastně oni sami to komentovali, že vědí, že to, jaký podíl z rozpočtu klubu chodí na mzdy, je špatně. Prostě to je daleko za nějakou zdravou hranicí. Jo. Takže myslím si, že jsem čet, že Barcelona z těch top klubů je tady v tom jako snad čtvrtá, co se týče toho poměru mzdy a příjmy. Jako za mě je Barcelona taký klub, který by těch hráčů absolutně nemusel nějak preplácat a ty hráči by tam aj tak chtěli jíst. No to je právě, to jsem chtěl říct, že evidentně už Barcelona nebude tak zajímavou destinací, aby tam ty hráči chtěli. Tomu nevěřím. Já obecně jako, já nevím, jestli je to tím, že jsem to dřív nevnímal, ale v průběhu let mám čím dál víc pocit, jak se z toho fotbalu stává daleko větší biznis, což podle mě není pocit, to je nepopiratelný. I ti hráči jdou víc jako za těma penězma, než za tím srdcem v úvozovkách, že jo. Takže... Ne, ja osobne som toho názoru, že za mňa, ak sa ozve hráčovi Barca alebo Real, stále dokážu tromfnúť proste tie iné kluby, ktoré dajú možno aj o pár tisíc väčší plat. Proste Real a Barca sú oveľa väčšie pojmy. Hele, ja som tohle vždycky říkal, vždycky som bol toho stejného názoru, ale ono to, když sa podíváš akoby na fakta, tak ona to asi není jako úplne pravda. Ono je pravda, že pokud sa ti ozve Real a Barca, tak ty hráči chtiej odejít. To je fakt. Ty hráči prostě chtějí odejít a je to úplně jedno. Manchester byl tehdy nejlepší v Evropě, nebo s Barcou nejlepší, nebo možná druhý za Barcou, že tehdejší Barca byla dokonalá. Ronaldo, co udělal? Chtěl odejít do Realu, který byl tehdy v uvozovkách, dobře, nebudu říkat průměrný, ale byl to klub, který ani náhodou neměl na Barcelonu, každý rok vypadával v osmi finále Ligy mistrů, nedostali se ani do čtvrtfinále a ani zdaleka to nebyl klub na úrovni United tehdy. To, že se to potom změnilo. Já nevím, jestli Ronaldo je jako úplně dobrý příklad, protože Ronaldo je fakt jako tak obrovsky specifická individualita, že podle mě u něj to bylo daný vyloženě tím, že mu Real řekl, samozřejmě, plat dostaneš lepší, ale my teď tady v klubu, který má nejvíc fanoušků na světě, z tebe chceme udělat největší hvězdu nejen historie toho klubu, ale možná fotbalu vůbec. Vidíš, tady máme tolik prachů na přestupy a postavíme ten tým kolem tebe a ty tady opravdu budeš na dalších několik let ta hlavní hvězda. Hele, souhlasím s tím, co říkáš, ale jenom vlastně Ronaldo byl jako jeden z těch, kteří tam šli. Potom United ozvali se De Gea'ovi, De Gea chtěl odejít. Barcelona ozvala se Suárezovi, okamžitě trucoval, chtěl odejít. Barcelona ozvala se Coutinhovi, okamžitě trucoval a chtěl odejít. A takhle bych mohl pokračovat dál a dál. A to byly kluby, které byly, vlastně, když Suárez odcházel z Liverpoolu, tak Liverpool skoro vyhrál titul. To nebyl žádný tým, který by skončil 6. 7. Liverpool skoro vyhrál titul a Suárez stejně chtěl odejít. Měl fakt brutální sezónu, tehdy byl za mě asi nejlepší hráč Premier League v té době, když odcházel do Barcelony.
A ono to je ta realita. Zda v Barceloně dává smysl, ale jinak opravdu si, protože Suárez fakt šel jako top útočník, jeden určitě z top 3 hroťáků té doby v Evropě, takže tomu samozřejmě musíš ten plat dát odpovídající. Ne, to chápu, to chápu. Hele, já se k tomu pointu dostanu. Ono, potom jenom ještě chci víc ještě jako vysvětlit, že ono, něco podobného se dělo i s Verratim. Barcelona se ozvala, Verratti začal trucovat. Tam ten přestup nedopadl, ale nedopadl kvůli tomu, že Paříž prostě řekla, nepustíme tě a nezajímají nás peníze. Výkupní klauzulu nemáš, máš tady smlouvu, nic se dít nebude. To, co se dělo potom, že vzali na truc Neymara a tak dále, dobrý, to není jako podstatný v tomhle případě. Ale podstatný bylo, že Barca chtěla Verrattiho, a Verratti chtěl do té Barcelony, dokonce dal i veřejné vyhlášení. Ale zmínil to finanční hledisko, protože ono to takhle fakt vypadá, jako že ty hráči do té Barcelony, když se jim ozve, vyloženě chtějí. Ale no, tomu, já si myslím právě, že ta Barcelona už v této době je podle mě tolik neláká na to svoje jméno a na nějakou vidinu věčné slávy. S tím jako na ty peníze. A to právě mě samotného hrozně zaráží. Já tady to nedovedu vysvětlit, proč za těma hráčima už chodí tady s tím, my vás tady prostě přeplatíme. K tomu jsem se právě chtěl dostat, že já vlastně celou dobu, když řešíme jakýkoliv podcast, tak já říkám, je úplně jedno. Momentálně, když se Manému ozve Real, on tam bude chtít jít. Jo? Když udělají reálný zájem, tak on bude chtít odejít i z toho Liverpoolu, který je momentálně nejlepší na světě. To je prostě realita Barcelony anebo Realu. Já ty kluby stavím na stejnou úroveň, prostě jsou to největší kluby za mě na světě. Z dlouhodobého hlediska určitě. Ale právě, my jsme si celou dobu, i vlastně, i jakože s tebou, Velko, my jsme si celou dobu neuvědomovali, že my když se podíváme na ty platy, tak ty hráči dostávají dvojnásobný až trojnásobný plat, když do tohohle klubu přijdou. Takže ono to, teoreticky, ono se říká o Chelsea, o City, že přeplácí hráče. To vůbec není pravda. Chelsea ani City svoje hráče nepřeplácí. V Anglii přeplácí svoje hráče United, nejvíc ze všech. United přeplácí svoje hráče jako brutálně. Zatímco momentální situaci musí přeplácat. Chápu. A zatímco Chelsea má velice, velice zdravou politiku, stejně tak City, platová politika, velmi, velmi dobrý. A vůbec už to není o tom, že by ty hráče přepláceli. Počkej, to je jenom... No. Takže ty narážeš na to, že vlastně jako keby Real a Barca nelákali už tých hráčov proste na svoje meno, ale že tí hráči tam stojí kvôli platu? Neříkám, že úplne je to tým, že by je nelákali. Ono je to určite láká, ale ten plat je takový, nebo ten plat môže udelať takovej, nebo môže byť tak klíčovej, že reálne dokážu opustiť i ten nejlepší klub momentálne na svete, což je třeba Liverpool. A věřím tomu, že pokud by přišel Real s tou velkou nabídkou, tak Mané bude dostávat minimálne, a to minimálne trojnásobek, co dostává momentálne v Liverpoolu. To je právě ono. Já si myslím to samý, že tomu hráči je to ve výsledku celkem jedno, jestli je to Barcelona, Real nebo nějaký další top klub, ale že prostě tam ten faktor těch financí hraje zcela zásadní roli v rozhodování. A na té tabulce mezd Barcelony se to podepisuje, protože jinak fakt nevím, co si o tom myslet. Říkám, dovedu si představit, že Barcelona už není tak dobrá destinace pro ty hráče, protože oni samozřejmě zase, no a teďko, ale máte tam toho Messiho, máte ten tým prostě zaběhnutý takhle, já tady vidím, že vy ty svoje hrající legendy stejně jako neposadíte, co tam budu dělat na tom hřišti, dostanu se vůbec na hřiště, jako budu hrát na tom svým postu, tak jako tady to je mi jasný, že nezaručí žádnýmu hráči, když přichází, tak mu řeknou, hele, nevíme, ale tak dáme ti tady o milion jako dva navíc, co ty na to? Jo. Já fakt, to ale těžko odhadnout, no. Já bych rád si tady o tom něco přečet, ale protože mě samotného tady to zajímalo už několikrát. Samozřejmě, když padne jako nějaký slovo v rozhovoru tady na to téma, tak ten hráč to zahraje nějakým způsobem do autu, takže těžko fakt se dávají informace, co je pro ně tou motivací, ale ryze čísla má, peníze jsou pro ně tou hlavní motivací. Protože další věc, co se týká futbalistu z nějakého menšího týmu, prostě hej, nějaký neutrální futbalista, prostě nemá nějakou národnost, prostě fakt neutrální futbalista z nějakého menšího klubu a dávají mu ponuky
dajme tomu, trepnem z Manchesteru United, dajme tomu, a z Barcelony, vždy si vybere Barcelonu bez ohľadu na to, aká je momentálna výkonnosť klubu. Mm-hmm. Za mňa je to proste fakt. Je to tak. A teďka otázka, jestli to není právě tím platem, jestli to je tím, že víš co, když jdou do United, tak taky mluví o historii a tak dále. De Gea mluvil o tom, jak je klub historicky velký, jasně, že hrozně velký, když se stal nejlíp placený. Prosím? Ber si, že i platy keby mali rovnaké. Prostě ten hráč si stále vybere Barcelonu, bez ohledu na ale to, kde United, kde je Barcelona. To právě ale není podle mě realita, protože ty hráči nemají stejný platy. Vem si De Gea, jak dlouho chtěl odejít do Realu? Myslíš, že s tímhle platem, chápu, výkonnost momentálně šla dolů, ale jemu stačilo dát větší plat a už najednou problém nebyl. Už najednou nebyl problém, že chce jít do Reálu. Stejně tak Rooney. Na tu situaci, že máš fakt hráče v malom klube, kterému dávají oba kluby, či už ten Manchester a Barcelona, rovnaký plat a bavíme se, že jsou, může být aj United na nějaké vyšší úrovni aktuálně, dajme tomu, hej, je to vymyslený scénar. On si bere aj tak Barcelonu. Ale já bych teda toho vymyšleného scénáře trošičku přimíchal tu realitu. Jo. Veme si třeba ten Arpur se nabízí, nebo De Jong, což byly z pohledu Barcelony prostě dobrý nákupy. Ale taky, byly to částky velký za tyhle hráče, který padly. A zároveň oni dostali okamžitě, bez toho aniž by něco, zejména ten Arthur předved, ale De Jong taky, že jo. Jedna dobrá sezona v Ajaxu, když takhle vezmu, kde byl vidět. A najednou přišel s tím, že bude čtvrtý nejlíp pracný hráč týmu. Takže tam je podle mě problém i ten, že tady ty hráče sleduje každý ten velký klub a každý ten velký klub mu pošle nabídku. Ale teďkon, jo, jako United mu podle mě taky na začátku řekli, hele, dáme ti tady plácnu 5 milionů čistýho. Barcelona mu taky řekla 5 milionů čistýho. Jo, ale De Jong řekl, hele, ale já tady mám prostě x dalších klubů, který mi chtějí dát to samý. Tak mě prostě přesvědčte. Nehledě na to, že potom přijde někdo, kdo najednou dá víc. Já do Paříže sice nechci, ale nabízej mi o 5 milionů víc než vy. Tak s tím něco dělejte. Jo. Hele, já tady třeba dám takový jako příklad. Jenom jsem tě chtěl upravit s tím De Jongem, že on není jako čtvrtý nejlíp placený. On je asi až nějaký, jakože je dál, je myslím 9. nebo až 10. 11. něco takového. S platem toho De Jonga. Jo, a já teda jako asi mám jiný zdroj než ty. Já tady, okay. tady jsem se ještě otevřel tabulku z začátku sezóny, těžko říct. Aha, ok. No, já jsem právě vykázal 11,5 milionu, že měl údajně mít tady tu sezónu. Ok, hele, tak je možný, že nevím, jestli podepsal ty dominovou smlouvu, já tady mám, že dostává 190 tisíc jakoby týdně. Nevím, jo, kolik by to vycházelo. 220 tisíc, no, což není. Okay. To není zase takové, no. No ale každopádně, když se podívám, tak třeba Bruno Fernandes, který je v United a fakt jako přišel za raketu, tak dostává 115 v United a to je vlastně míň, než dostával Arthur v Barceloně. Ale takhle, zase se podívejme na to z toho kontextu United. Máš tam nějakou tabulku, která platu United? Mám. A oni mají šílený plat, jako obrovský, to je tragédie. A Bruno Fernandes se tam zařadil kam? Bruno je hrozně dole, jako. On má míň než Lindelof. Nebo míň než Rojo dokonce. No, tak tady to je právě Lingard, že tam je asi někdo, kdo to umí evidentně líp než ty borci z Barcelony. Ale to bych určitě neříkal, to podle mě Bruno je nějaký zázrak jako úplnej, protože tady jsou hráči brutálně přeplacený. Prostě United v porovnaní s jinými klubmi Premier League, tak by som to povedal, prostě prepláca těch hráčů. No, hele, jako řeknu to takhle, Martial je líp placený než Salah i než Mané, má víc. Sice jenom o 20 tisíc, ale i tak má víc a to je absolutní nesmysl, když se podíváš na výkonnost těch tří fotbalistů. Jo, ale absolutní potom v porovnaní bullshit. S Griezmannem má málo, jo. Prosím? Že potom príde Griezmann a ten má proste ešte oveľa viacej ako tí ostatní futbalisti. No jasný, Griezmann má 3x tolik ako Martial. United porovnáme proste iba s týmami z Premier League. Jo. A je to stejný Maguire. Maguire je, ja sa pôjdem schválne, okolik líp placený než Van Dijk. Ale to číslo bude podľa mňa aký je zaujímavý. No ok, ne o moc, o 30 tisíc, ale i tak furt má víc Maguire než Van Dijk. Jo, což je absolutní jako bullshit. Ale to je taky podle mě klub, který chtěl Griezmana, mu musel tady ty peníze dát, protože Atletico
sice mu dávalo míň, ale ne zase o tolik. Pozor, on šel ještě dolů s platem, když mám takový pocit, Griezmann, že on v Atletiku snad dostával ještě víc, on v Atletiku byl šíleně přeplacený, on měl fakt jako brutální plat, protože jak ho chtěla Barca ten rok předtím, tak jestli si pamatuješ, tak on podepsal novou smlouvu s Atletikem. No. A ta byla totálně přeplacená, on šel s platem ještě dolů, když šel do Barcelony, takže on dostával ještě víc v Atletiku. Jo, tak je to možný, no. Ono zase říkám, těžko, nejsou žádný oficiální zdroje, těžko vidět, jak to, ale to je dobře, kdyby šel dolů, furt jako říkám, je to nějaká určitá hranice, na kterých ten Griezmann byl a ze kterých evidentně nechtěl slevit, i když trošičku teda slevil, jo, aby se neřeklo, ale furt to není něco výrazného, jestli teda v Barceloně 25 milionů čistýho, v Atletiku měl 27, tak mnohem víc takový. Jsou 2 miliony euro jsou sice hodně, ale takhle to zase je jenom zlomek té částky, že jo. A no, jasný. To je právě ono, když už máte v tom klubu nastavený finance, zase to je daný od těch hráčů, kteří už tam jsou delší dobu, Messi, že jo, Busquets, i ten Rakitic, Piqué, jo, ty samozřejmě s každým podpisem dostávají víc a víc peněz. A u Messiho je to úplně extrémní, jo. Sice v každém článku o Messiho vztahu ke klubu se dozvíte o jeho pokoře a o jeho lásce k Barceloně, ale když dojde na ty finance, tak si říkám, to už jako neskutečně, při tom posledním podpisu zase z nějakých 25 na 40 milionů čistýho. To je úlet, že jo? Hele, Messi vydělává podle mě jak půlka základu Liverpoolu dohromady. Já to jakože klidně teoreticky bych to mohl narychlo i spočítat, ty vole, já se na to podívám, kolik dostávají hráči Liverpoolu. Kdyby to bylo i trochu víc než půlka, jako. Jakože Messi bere 1 400 000 týdně, euro. Hrubý, no. Zlatají ty největší ofenzivní hvězdy. No, Liverpool. Mám Salah, 230. Budeš to psát, Vilko? Mám tu kalkulátor. No, tak píš 230 Salah. Počkaj, musím ho zapnout, 200. 30. 210 Mané. 210. 210 Van Dijk. OK. 210 Firmino. Kolik máme? 860. 165 Henderson. Jo. 145 Matip. Matip? Mhm. Jsme na takmer 1 200. 140 Kejta. Pak dej tam 3x140. Je to Kejta, Chamberlain, Fabinho, všichni mají stejně. A ještě Alisson, taky 140. Takže 4x140 tam napiš. Bylo to v obojí v hrubých mzdách teďko, ne? Jo. Máme takmer 1 600. 1 600 000, jo. Tak no, a je bez to... 10 000. OK, je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hráčů Liverpoolu. Má, dobře, když jednoho odečtem, aby to bylo stejně, tak 8 hráčů ze základu Liverpoolu má stejný plat, jaký má Messi v Barceloně. No. To paráda, je... Paráda, jako... že? A to je zase ono. Barcelona tady veřejně nastaví nějakou hranici, která je úplně nesmyslná. A teď ten samý klub potřebuje říct tomu potenciálně nově příchozímu hráči, hele, ale my těch prachů nemáme tolik, jako, jak se může zdát. My ti nedáme jako najednou třikrát víc. A potom se dostáváme k tomu, že mám tu takovou odrážku, kterou vzpomínal aj Jan, že ak bude čas, tak to můžeme vzpomenout. Tak rieši se odchod Messiho, který mu končí kontrakt v roku 2021. A kam by on reálně s takýmto platem šel? Kámo, úplně všude. Já bych mu ten plat dal. Pro mě není problém plat Messiho. Messi je jeden z nejlepších fotbalistů. Messi reálně dělá Barcelonu. Do jakého klubu? I do United. Okamžitě bych ho chtěl s tím platem. Hned. Na ničem bych nepřemýšlel. Okamžitě bych ho chtěl i s tímhle platem. Jakože Messiho. On je fakt jako jinde. Jo, len keď si vezmeš tu politiku, jako má Liverpool. Hej, pozri si na to. Že prostě vyjmenoval si teraz kolko 10 fotbalistů, který mají jeho plat. Mm-hmm. Ale myslím, kámo, to je Messi. To Messi a Ronaldo, to je fakt,
To je podle mě trošku jako jiný svět, protože Messiho a Ronalda lidi berou jako bohy a zaslouženě. Jo, ale představ si, že taky hráč přijde do Premier League a berie tolko jako celý tvoj ostatný tým. Ty hráči automaticky budú chcieť viacej a myslím, že ten klub by pristúpil skutočne až na takýto zvýšenie, že je tam jeden hráč, ktorý berie toľko ako 10 ostatných, keď ostatným tie vyššie platy nedávajú. Chápeš ma? Jako takhle, hele, Liverpool má absolútne... To, že by si ho tam chcel, to je iná vec, ale proste, že by ten klub reálne pristúpil na to, že proste príde jeden futbalista, ktorý bude zarábať toľko ako celá základná zostáva spolu. Hele, ale to není úplně realita. Tohle je realita v Liverpoolu a není to základní sestavě, to 8 hráčů, což je samozřejmě hodně, ale je to 8 hráčů. A v United by to byly 4. Vem si, že De Gea a Pogba berou dohromady 900. Jo. K tomu přidáš Rashford, Martial, Maguire a seš na té ceně, kterou bere Messi. Jo, ale bavíme se o Liverpoolu a tam by to už bylo trošku komplikovanější. To, že United no to, je jasné. Do Liverpoolu bych ho ani nebral vzhledem k hernímu stylu. Takže tam bych o tom ani nepřemýšlel. Tam prostě mají nastavený úplně jiný herní styl. Ale v City podle mě... Já jsem chtěl povedat, že prostě nie je veľa až těch týmů, které by mu to dali. Pravdou je, že to... Messi teďkon bere zhruba stejně jako Suárez a Griezmann dohromady. Jenom tyhle dva. Jo, souhlasím. Ale to je v Barceloně. Ale že veľa ostatních týmů nie je takých, které by mu to reálně dali ten plat. Já si myslím, že jich je spoustu. Jakože, že Messi je fakt ten hráč, který, on si ti to vrátí, kámo, hrozným způsobem. To fakt, jako za mě, neříkám, že bych mu dával nějakou dlouholetou, ale smlouvu na 2 roky bych mu 100% s tímhle platem dal. Jakože jednoznačně, ať bych byl jakýmkoliv klubem, tak, nebo jakýmkoliv klubem, kromě těch, který hrajou styl podobnej Klopovi, protože tam fakt to je hodně o té týmové práci, o tom, že všichni jako lítají. Ale kdekoliv jinde, já bych okamžitě... Jakože Messi, on je fakt jinde, kámo, to je... Hele, a přáli byste si vidět Messiho v jiném klubu ještě? Hrozně moc, hrozně moc. Já hrozně moc, já bych ho hrozně moc chtěl v Premier League, jakože extrémně moc. A samozřejmě v ideálním případě v United, ale i asi by mě to mrzelo a neměl bych z toho radost. Jako fanoušek United bych byl zklamaný, kdyby byl někde jinde než v United, protože bych se ho zkrátka bál a měl bych z něj strach. Jo, z takého pohledu, ale že vidím ho jenom jako v svojom klube. Mm-hmm. Asi ale, z pohledu jako fanouška fotbalu hrozně moc bych ho chtěl vidět v Premier League a když, jako v ideálním případě v United, ale když jinde, tak klidně i v tom jiném klubu, i když samozřejmě z pohledu United by to ze sportovního hlediska nebylo ideální, ale moc bych se ho přál vidět v Premier League. Podle mě by všem zavřel jako hubu a on by tam byl dokonalej. Ale já bych myslel, abys to mě odcházel. Já taky ne. Těžko říct, tady si zase začínám trošičku pochybovat, tak jak moc by zavřel hubu, ale... Myslíš? No. I když možná jo, že třeba by to pro Messiho byl nějaký nový impuls, fakt ale on je úplně povahově právě jiný než Ronaldo. Ronaldo něco takového nakopne, těžko říct, co by to udělalo s Messim, jo. Ale je podle mě zřejmé, že Messi už nějaký ten nový impuls potřebuje a jestli právě tady to od něj, pokud to je pravda samozřejmě, to těžko říct, přišlo s tím, že zase rádio. Že Messi už nechce tu smlouvu prodloužit. Takže OK, řekněme, že to teda pravda je. Dovedu si představit, že to je od Messiho nějaká póza vůči tomu současnému vedení, aby jim ukázal, hloši, tady to už jste ale fakt jako přehnali. Ale musíte vy dopadně ještě větší. Tady něco slibujete a zatím to je jako fail za failem. Takže ukažte mi, že jste dost kompetentní na to, abyste ještě ten poslední rok toho svého mandátu něco udělali, protože mě už je 33 let, já budu, nevím kolik, můžeme si hrát to tak taky, těžko říct, co se mu urodí v hlavě, já si dovedu představit, že si jeho hrou by klidně do 40 jako vydržet mohl, ale stejně tak vzhledem k jeho povaze si dovedu představit, že za rok řekne, hele, mě to nebaví, já se vracím do Argentiny, tam budu mít ten svůj klídeček, že jo. Ale chtěl jsem říct teda hlavně to, že Messi podle mě potřebuje teda nějaký nový impuls, ať už od toho současného vedení, nebo možná tím od toho nového klubu, protože to jsem, myslím, už taky rozebíral nějaký podcastu. Je to, tady ta sezona je od něj nějaká zvláštní, on prostě jakoby ztratil něco z té své schopnosti střílet góly. Nějaká, jako přesto mu tam chybí, já úplně nedovedu to právě pojmenovat, je to zase kombinace více detailů, který právě on nějakým způsobem měl vypilovaný dokonalosti a teďko, jestli je to věkem, jestli je to tou psychikou, to najednou do sebe nezapadá. A prostě já jsem o tom nedávno psal článek, teď to samozřejmě přeháním, ale
důvod, proč Barcelona momentálně nevede ligu, je oproti předchozím dvou letům, kdy tu ligu vyhrála, jenom ten, že Messi nedal tolik gólů venku, i když šance na to měl. Mm-hmm. Teďkon proti Celtě taky. Mohl prostě dát jeden, dva góly. Byla by to ta situace úplně jinde. Proti že jo, Atletiku, i když to nebylo venku, mohl zase dát gól a Barcelona by měla tři body. Jo. Tam právě ten statistický rozdíl v tom, kolik on dal letos gólů venku oproti těm předchozím dvou sezonám, byl obrovský. Samozřejmě podepsal se na tom i to zranění. Ale fakt se podívejte na ty výsledky a uvidíte, že tam právě ten jeden gól, ten jeden moment, ta jedna vydařená střela, která, a těch střel tam bylo mnoho, stačila k tomu, aby Barcelona teď klidně o čtyři body vedla tu ligu. Ale jakože já jsem koukal teďka na ty statistiky během toho, co jsi mluvil, a on je fakt jako pravda, že on měl prostě zaplnil prostě skoro každý rok 50 gólů a nějakých 20 plus asistencí. Letos v uvozovkách má jenom 27 gólů a 22 asistencí, což je v porovnání s jakýmkoliv jiným fotbalistou jako, nebo dobře, Leva má taky brutální čísla, ale v porovnání s většinou fotbalistů je to něco absolutně neuvěřitelného, protože furt má skoro na 50 gólech bez jednoho, má 37 zápasů a 49 kanadských bodů, což je jako myslím šílenost. Myslím si, že když jsme pozerali před pár týždňami pri podcaste o Levovi, že koľko má kanadských bodov, tak som povedal, že Leva má o jeden kanadský bod viacej. Mm-hmm. A to se bavíme o tom, že on má životní sezonu, je absolutně dokonalý hráč. Jo. No. A že nikdo ale vlastně viac jich nemal. Ale to je, tam je problém s tím, že prostě Messi o standardy jinde. On nemá standard 50 kanadských bodů, ale on má 50 zápasů a 80 kanadských bodů. To je právě ta šílenost. A řekněme si, že Messi si ten standard stanovuje sám. No jasně. Zase je tu právě furt ta jeho obrovská mzda, ale i to, že on ty situace stále bere na sebe. Jo, jsou tam asistence jako pasy vynikající. Kanadský body, když to posčítám, vynikající, ale říkám, jsou tam prostě momenty, který on měl, nakonec by se to jako nepodepsal, mohl tam opravdu dát o tři góly víc, těch kanadských bodů by bylo, už je to šulnul, že jo. Ale ty tři góly by znamenaly 9 bodů najednou. Takže tam je, tady je prostě vidět, že Messi mu něco nesedí. Předtím jsem si právě myslel, že je to nějakýma zdravotníma problémama, ale to už teď podle mě nelze zvažovat. Jo. Takže pálí mimo i ty přímáky mu zase poslední dobou nejdou, i když se v jednu dobu říkalo, že přímák je pro něj jako penalta, že jo, což skoro statisticky bylo. Takže fakt jako si myslím, že a nemůže to být tím něco v pořádku, tak bych to uzavřel. Nemůže to být to psychické rozpoložení, že prostě v tom klubu to není OK a na Messiho to má vliv? Jo, já si myslím, že to právě kombinace více faktorů, že tady to bude, ta psychika, ta vždycky se říká, dělá 70%, takže řeknu u Messiho klidně 80% tíhy toho okamžiku i tíhy těch několika let, kdy se nedařilo, když to takhle řeknu, kdy prostě furt jako si myslím, že nějakým způsobem ho musí strašit ty ztráty z Ligy mistrů. A teď se zase ocitá v situaci, kdy vyhlídky jsou ještě horší, než byly předtím. Přidává se do toho ta neschoda s trenérem údajná, jo. Proto jaká, nevíš něco konkrétního, jako jaká byla ta neschoda, nebo jenom prostě neschoda? Ono to pramenilo od Suareze a potom jakoby vyplouvalo na povrch, že ta kostra týmu, nebo ty tři mušketíři, čtyři, Piqué, Messi, Suárez, snad ještě Busquets, nejsou úplně spokojení s metodama Setiena a vyplnulo to právě po rozhovoru, kdy, ale to Suárez řekl podle mě tak jako, že média to hodně přifoukla, ale to bylo právě po té ztrátě s Celtou Vigo. Suárez uvedl něco v tom smyslu, no já pořádně nevím, co se stalo, to se asi musíte zeptat trenérů, od toho jsou tady trenéři. No, ale přitom, jako podle mě na té Celtě to bylo dobrý, i proti tomu Atletiku to bylo herně dobrý. Setién měl daleko horší zápasy a tady to fakt jako
byly zápasy, které se ztratily kvůli vyloženě kombinaci detailů, který evidentně v tom klubu neklapou, protože klub není v dobrém rozpoložení. A opravdu tady už zase budu zabíhat do porovnání Setiena s Valverdem. Bylo zcela zřejmé, že Valverde byl s těma hráčem a kamarád, ale oni pod něm zlenivili. To se podle mě nedá popřít. Naopak Setién je asi víc cepuje, tak asi čekali, že teďkon běháme na těch tréninzích víc, výsledky přijdou sami, ale ono to nepřišlo, ono je to stejný jak za Valverdeho. Najednou oni zatímco hráči předtím vinu brali na sebe, když se kritizoval Valverde, teď to vypadá, že se spíš tu vinu snaží hodit na Setiena a na vedení, že tam je blbě nastavená taktika. Ale to už je fakt takový zákulisí, který je pro mě až moc spekulační, protože to by musel někdo do té kabiny mikrofon. Jo, jasně, nic potvrzeného, no. Každopádně ta nespokojenost z těch celkových vztahů je zcela evidentní. Takže Hele, takhle, když se zeptám, a byl by si proto, aby Barca pustila Messiho, nebo ne? Vzhledem k tomu platu, vzhledem k výkonům, vzhledem k věku a tak dále, tak dovedeš si představit, že by Barca mohla vlastně pustit Messiho a reálně... To záleží jako na odpovědi, jakože to je prakticky jedno, jestli toto příští, ale jestli dovedeš si to jako vůbec něco takového jako představit a myslíš si, že by to teoreticky mohlo být i vlastně pozitivní jako pro ten klub, nebo jak ty vůbec vnímáš tu celou situaci s Messim teda? Tady to je otázka, která podle mě už se kolem Barcelony točí skoro 10 let možná. Fakt za těch 10 let jsem nikdy nebyl přesvědčený o nějaký odpovědi, protože jo, je vidět, když Messi na hřišti není, je to úplně někde jinde. Na druhou stranu furt si člověk musí říkat, jo, ale ty hráči tak nějak podvědomě to cítí, když na tom hřišti není, že je to jejich spoluhráč, teď kdyby tam nebyl, třeba by hráli úplně jinak, že jo, už by to nebylo o tom, že na něj budeme spoléhat do dalšího zápasu, do zbytku sezóny. Letos ale musím říct, že poprvé jsem si právě říkal, s ohledem na tu finanční situaci, že by to nějaký smysl dávalo. A já si i dovedu představit, že až přijde nový vedení, až se zase udělá tradiční audit, který tradičně odhalí, že dluh zdaleka není na takový úrovni, jakou deklaroval to předchozí vedení v průběhu celých těch let. Že klub bude chtít někde ušetřit. Z pohledu těch financí by to smysl dávalo. O tom bezesporu. Tady to jsou obrovský prachy i na Barcelonu. Je to skoro 10% z jejich rozpočtu prostě. Tečka. A no, vlastně i víc, protože Messi tam má taky obrovský bonusy. A z pohledu těch výkonů, ale pořád ne, jako i když říkám, i když tady v těch venkovních zápasech ty statistiky měl špatný, co se týče střelených gólů a některý tu momenty rozhodnul, tady tak jako nedovedu si představit, že by ho jen tak nikdo nahradil. No, nejde. Možná ani z poloviny by to ten dotyčnej nezvládnul. Ale jo, kdyby to dokázal z poloviny, jak je to borec, no, hodně velký borec. Hrál by ten tým jinak, byla by tam jiná dynamika. A myslím si, že výhodu by Messi odchod měl i z pohledu plánování nějakých přestupů, protože Messi je, jak to říct, docela dost velkou brzdou tady v tom. Když ohlídnu jak to myslíš? Furt je tam neurčitý jeho post, že jo, a taky musíte hledět na tu jeho povahu, abyste mu tam dali nějakého kamaráda. Takže myslím si, že jeho odchod by z více do pohledů logický byl. Přesto ale bych si přál, aby se to samozřejmě urovnalo a ještě tam zůstal, protože já právě furt cítím určitý pocit nenaplnění
toho, co Barcelona zvládla s Messim v Messiho éře. Že podle mě by ještě měla dokázat víc. I pro Messiho, i pro sebe. Ja len skočím do tých financí, samozrejme neviem presné čísla, absolútne pre mňa taká štatistika, respektíve nejaký taký prehľad neexistuje. Ale bavíme sa o financiách, že koľko by Barca mohla ušetriť, bla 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 bla. Na druhú stranu sa pozrime, koľko Barca peňazí získa práve tým, že je v týme Messi. Ja neviem, aký je ten pomer, koľko reálne tých peňazí tam je kvôli Messimu, ale za mňa to bude tak brutálna čiastka, že ten odchod Messiho by z hľadiska financí možno ani zmysel nemusel dávať. Ale jo, tak tady to je samozřejmě dobrá poznámka, to jsem řekl hodně blbě, ale tam jako ta marketingová stránka je něco, prostě co... Barcelona je Messi. No, jasně. A Messi je Barcelona. No, ono právě můžou taky ty kontrakty být podchycený tím, že vůbec Messi hraje, jo. To nevíme, ale jo, uznávám tady to. Prostě Barcelona je velký klub. Barcelona je velký klub, určitě tam ty sponzory idou aj sami od seba, lebo je to Barcelona. Na druhou stranu Barcelonu sledujú ľudia tejto generácie práve kvôli Messimu. A práve kvôli Messimu sú tie kontrakty tak vysoké, aké sú tie sponzorské a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja netuším vážne, že koľko reálne priniesie samotný Messi peniazy do Barcelony, ale ja by som sa nedivil, keby to bolo také brutálne množstvo peniazy, že ten samotný odchod by sa ani nemusel oplatiť. To, já si zase myslím, že on kolik zase peněz dostává, tak jako z nějakého finančního hlediska by se to za mě... On určitě přinese do klubu obrovské množství peněz, ale zároveň obrovské množství dostává. Jasné. Víš, že on... A potom pozri si, že jsme na nule, dejme tomu, že jsme na nule, čo prinesie, čo dostává, a potom si pozri, jakou má hernú stránku na ihrisku a čo dává tomu klubu na ihrisku a prostě každým jedným týmto ti vyjde, že Messi musí ostať. To jsem chtěl dodat. Ale víte co, ještě bych to úplně neuzavíral, na jak dlouho, ale ještě je tady to zaručení. To si myslím, že by byl jako klíč tady k tomu. Právě u Messiho člověk neví, jestli chce vydržet v top fotbale ještě 2 roky, 4 roky, 7 let, nebo jestli to bere fakt tak, že dokončí sezónu a teď si řekne, má to pro mě cenu, nemá to pro mě cenu. Jo, ale bavíme sa o tom, že má kontrakt do roku 2021 a ako predĺži, dajme tomu, o tie 2 roky. No, takže tie 2 roky asi aj naplní. Jestli Barcelona prodlouží, tak už to bude práve zase ten luxusný kontrakt s tým, že on môže skončiť kdykoliv. Nebo po skončení sezóny. On bude mít akoby ten, co měl předtím Iniesta, myslím, v úvozovkách doživotní kontrakt. To měl i Ronaldinho, ne, pokud sa nepletu. Nebo ne? Ne. Ne? OK. Já mám takový pocit, že Ronaldinho byl první, kdo dostal doživotní kontrakt, a nebo mu ho možná jenom chtěli nabídnout. Teďka si nejsem úplně jako jistý. Ale to je jenom něco, co mám. Možná, že to tak není. Já jenom to mám tak v hlavě, že on byl první, kdo vlastně dostal jakože úplně doživotní kontrakt. Přestože nakonec tam teda nezůstal jako do konce kariéry, ale že měl tu možnost. Ale možná to nebyla úplně jako by potvrzená informace. Nejsem si teď úplně jistý. Tady to bych trochu použil paralelu s odchodem Ronalda z Reálu. I když Messi pro Barcelonu znamená daleko víc, co je podle mě bez debat. Ale tak jako tak ten klub už pomalu přichází do situace, kdy bude muset řešit post-messiovskou Barcelonu. Jo, no určitě ano. Je třeba zvážit jako neskusí to teda ještě prodat, dokavať má tu smlouvu, která ho umožňuje prodat, nebo... Víte co, tady prostě to finanční hledisko podle mě tady taky bude tak hrozně spletitý. Jako takhle, jestli jakoby chápu podle toho, co tě poslouchám, tak ty bys ho nenechal odejít po konci smlouvy, ale spíš bys se ho pokusil jakoby zpeněžit. No ne, to je jako... Jo, kdyby to tady k tomu došlo, tak samozřejmě lepší ho zpeněžit, ale já si nemyslím, že Barcelona ho ještě nějakým způsobem zpeněží, že ty podmínky jsou prostě nastavené tak, že Messi odejde zadarmo. To leda by, no vlastně ne, příští rok musíte končí smlouva, že jo, takže... Toto léto jedině by muselo odjíst. No a tady to léto je ten reálný, takže jako jediná možnost by byla s ním podepsat
smlouvu, která by umožnila ho prodat, ale to už se stejně nepodepíše. Teď se jedná právě na tý doživotní. Ale páčilo sa mi, ako si povedal, že sa Barcelona musí pripravovať na tú post Messi éru a ako vidíme v súčasnosti nerobí absolútne nič preto, aby sa na to nejako pripravovala. Pretože nákupmi 30-ročných futbalistov sa na éru po Messi nepripravíš. To ne. Tak. Snažíš sa vyždímať si súčasný, no. Hele, a ešte otázka ohľadne toho Messiho. Dovedeš si, nebo takhle, když Messi bude podepisovat novou smlouvu, bavíme se, že teďka dostává 1 400 000, myslíš si, že podepíše se stejnou částkou, protože já asi očekávám, že pravděpodobně i bude chtít jako víc, což dost možná i ten postoj, že si není jistý, jestli podepíše tu smlouvu, tak to částečně taky může být skrz jakoby ten plat, že možná se tím připravuje, že hele, Barca mě pořád potřebuje, ale já chci zkrátka jako víc peněz. Ano, tady toho se velice obávám, právě vzhledem k těm nejčerstvějším informacím se toho už to beru jako hotovou věc, protože kdyby to bylo v pohodě, kdyby Barcelona hrála pěkný fotbal, který by Messi vyhovoval, byla by na prvním místě v lize, měla by nějakou perspektivu na to, že vyhraje Ligu mistrů. Umím si představit, že Messi by byl natolik spokojený, aby řekl, tak mi tam přihoďte jako pár milionků, ať si neřekne, a budeme OK. Ale že v současné situaci Messiho opravdu budou i přesvědčovat penězma, protože to už je fakt... Sliby a peníze jsou teďkon Bartomeua jediná zbraň, jak Messiho přesvědčit, aby hrál za Barcelonu. Takže já počítám s tím, že tam přijde další navýšení. Sice to nebude procentálně asi tak velký, jako mezi těma předchozíma kontraktama, ale... To ani nemůže být, no, ale... Zase jako, jestli to bude o dalších 10 milionů v čistým víc, což je 20 milionů hrubýho skoro. To s tím tak nějak počítám. Určitě přijde k navýšení. Barcelona je prostě brutálně závislá na Messim, Vegeně si to uvedomuje, Vegeně si těž musí uvedomit, že ako by sa na nich pozeralo a aká by bol ohlas fanúšikov, keby proste predali Messiho alebo ho pustili. To by bol šílený. Kámo, to by bola válka podľa mňa v Barcelone. To by proste bolo úplne šialené a Messi si svoju situáciu a svoju pozíciu v klube plne uvedomuje. Vie, že má stále brutálne veľký vplyv na ten tým a že oni proste mu prihodia, aby si ho udržali. Možno ak to bude, ak by mal dajme tomu zmluvu do roku 2023, tak by sme sa o tom ani nebavili, že ani odchádza. Messi by ani nejako nedával najavo, možno, že chce odísť. Ani by sa to neriešilo. Mm-hmm. Pretože má zmluvu do roku 2023. Rok 2023 bude mať už veľa, veľa, veľa rokov a tá jeho pozícia v týme bude úplne niekde inde. Ale tým, že je stále ešte na vrchole a má kontrakt do roku 2021 a Barcelona na ňom stojí, tak má tú, akože, tú situáciu pre mňa dobre podchytenú a vie, že je na koni. Proste je na koni, pretože je stále kľúčový hráč, proste Barcelone sa nedarí a oni si ho nemôžu v aktuálnej situácii proste dovoliť predať. Veď si predstavte, keby proste povedali, že OK, odíde Messi a veď tu máme Griezmana, tak by ho akože vysmiali s tými výkonmi, čo má Griezmann. Čiže proste za mňa Messi ostane, podpíše novú zmluvu, ktorá mu bude vynášať ešte viac. Nehovorím, že oveľa viacej, ale určite viacej. A Messi to on hraje tým štýlom, že proste veď môžem odísť, veď aj tak sa tu nič nedieje, nevyhrávame trofeje, bla. Koniec koncom dajú mu viac peňazí, Messi ostane, skončí ako legenda Barcelony a sme tam, kde sme chceli byť asi. Tak ako... On je práve u Messiho možná i tá varianta, že on by s tým fotbalem proste seknul. Fakt. Ja si nemyslím. To ja si taky nemyslím asi, no. Do 35 podľa mňa určite to potiahne. Jako podľa mňa to ani, jakože Messi je v tomhle fakt specifický, ale ja si nemyslím, že ani on by skončil v moment, kdy je furt jako z top 3 nejlepší fotbalistů na svete. Jo. To fakt jako ani on podľa mňa by. Ja si myslím, že on možná v koutku duše má možná i takovou tu, neříkám, že touhu, ale že si hraje s tou myšlenkou, že si říká, hele, jsou tady dvě možnosti, prostě buď se v Barci něco změní a přidají mi zároveň na platu, ale zároveň se změní i nějaká ta koncepce, možná bude očekávat to, že přijde ten Lautaro, nebo to je jedno jako kdo konkrétně, ale jak už se zmiňoval nějaký z jeho kamarádů. A
A on taky může být hlavně nastavený, takže hele, buď mi splní ty podmínky, které já chci, ať už finanční, tak hráčský, a nebo prostě, teď já to můžu zkusit někde jinde, teď jsem celou kariéru tady a proč bych to neskusil někde jinde. V Barceloně ho i tak budou navždycky milovat, i tak bude obrovská legenda, i kdyby odešel, tak podle mě všichni fanoušci Barcelony to pochopí a nikdo nebude hejtit Messiho, všichni budou hejtit vedení. Vedení ty lidi budou nenávidět. Ale Messiho podle mě nikdo kritizovat nebude za to, že by v momentální situaci, kdyby po sezóně i odešel a rozhodl by se neprodloužit smlouvu. Nebo jak to vidíš ty? Myslíš, že by Messi byl nějak jako kritizovaný za to, že vlastně tu smlouvu jako neprodloužil, kdyby náhodou se k tomu jako schylovalo? Samozřejmě nepočítám s tím, jasně, kdyby šel do Realu, tak je to něco jiného, což tam nepůjde, jako jo, ale v momentě, kdyby šel, dejme tomu prostě do Anglie, do Paříže, do Juventusu, to je jedno, ale prostě kamkoliv jinam mimo Španělsko? Ona se určitě najde nějaká kritika a já si myslím, že osobně bych tam vnímal určitou hořkost, že tak nějak popustil tu potápějící se loď. To jsem chtěl přesně povedať, že bol by vlastně prvým kapitánem, který, jako bol by kapitánem, který opustí potápající loď a přesně to by mu bylo vyčítané. To jsem chtěl já přesně povedať, ale Jan, pokračuj. A no tak nevím už, co k tomu dál dodat, protože nebudu odhadovat, jako kolik lidí bude tady toho názoru a tady toho názoru. Ale takhle, já bych určitě zastával ten názor, co jsem říkal, z toho potápějící se lodí, ale já bych se do tého situace i vcítil, protože vedení to poslední roky nezvládalo, takže jo. On má důvod být unavený. A fakt jako jsou to, i když jsou to hvězdy, oni nemají žádnou zodpovědnost ve výsledku za nás, fanoušky, co si myslíme. Takže on ať si udělá život podle sebe, jaký chce. Jo. Kritika určitě na něj bude, a jak jsi říkal, daleko větší kritika bude na vedení, protože jestli to takhle dopadne, určitě bude největší vina připisovaná tomu, co se v tom klubu dělo. Unavený Messi bude někdy určitě, ale viditelně tady to vedení k té jeho únavě hodně, hodně přispívá. Já bych to pomenoval asi tým štýlom, že Wegener nerobí nič preto, aby si Messiho udržali v týme, mimo toho, že mu ponúknu velký plat. No já právě teď v létě očekávám, že nastane nějaká bouře a že právě, co jsem zmiňoval, ty sliby mu naslibujou příchod Lautera, Neymara, teď se zase spekuluje o tom, že už by Xavi mohl přijít tady ten rok, což si myslím, že by mi se ho přesvědčilo, ale bylo by to určitě vykoupený zase odfláknutýma přestupama nebo teda odchodama, byly by tam zase nějaký podivný hostování a podobně, takže možná by z toho právě ten krátkodobý profit byl, myslím, by zůstal, ale potom fakt jako nezávidím tu pozici toho vedení, který tady ten bordel převezme. A do dnešného dňa určitě nerobí Wegener nič pre to, aby si Messi ho udržal. Mimo plat. Aspoň podle mě teda. Souhlas, zatím ne. Což se může změnit přes léto. To bych úplně takhle neřekl. Podle mě tam nějaký záměr byl mu vyhovět a řekl bych i to, že Valverde se trval po tom debaku s Liverpoolem. Bylo dozdaný právě tím, že se snažili vyhovět Messimu nebo Messimu a jeho kamarádům. Ale já jsem to myslel tým štýlom, jako že nerobí nič pre toho, čo se týká nějaké vízie klubu, smerování klubu a tak ďalej a tak ďalej. Jo, to jo, no. Ale to, na to jsem chtěl právě ještě dodat, že to spíš takhle jako dopadlo, ne, že by to podle mě takhle vyloženě chtěli, že děláme přestup bez ohledu na Messiho, podle mě se vždycky koukalo na tu sportovní stránku, která je z největší části o Messim. Ne, že by Messi rozhodoval o přestupech, tomu nevěřím, ale no, to že nějakým způsobem se tady to určitě komunikovalo. Použil se to, asi komunikovalo špatně, nebo nepovedlo se to prostě. Tak jo, když ještě něco hodiny 5 minut, to je docela pěkný. To je ano.
Jakoby rozdělili jsme se docela. Pjaníč Artur a je 2 hodiny a jdeš. Hlavně já bych tady přečet, co mi psal teda Vilko na tom Facebooku. To bylo, že Pjaníč Artur bude krátkej segment, že jo. A ono ve výsledku nakonec možná byl poměrně. Asi jako bych tak nazval, že prvou hodinku jsme išli vysloveně asi Artura a potom ješli toho Messiho a ty peníze. Mhm. Asi jo. A približně. Myslím si, že keď bude časová táto, že hodia fanušikovia ten časový nejaký ten úsek, že ako dlho sme išli o čom, tak myslím si, že prvá hodina bola asi o tom Arturovi a tom Pjaničovi. Je to možný, no. Ono to bylo tak hodně komplexní o Barceloně s tím, že se to točilo okolo toho Artura hodně, ale bylo to tak komplexně o věku celého toho týmu, co jsme vlastně chtěli pořešit už delší dobu a ten přestup Artura lomeno Pjaniče nám k tomu dal tu příležitost. Jo. Pořešit. No a jak byste to vyřešili, tady ten současný barcelonský problém s věkem? Poslali byste najednou prostě z těch nejstarších hráčů, řekněme 5, a narvali tam 5 nových? Hele, já že by klub jako Barcelona v této situaci mohl něco takového udělat? Hele, já si myslím, že jsem to tak trošku řekl už v tom podcastu, že vlastně já bych se zbavil Vidala s Rakitičem 100%, s tím, že by tam byl ten Sergio Roberto v záloze, ale hráčů jako Alba, Piqué bych se určitě nezbavoval, stejně tak bych se nezbavoval ani Suáreze, ale bral bych ho jako druhýho útočníka, ne jako hráče do základu. Takže já osobně bych to jel spíš tímhle stylem, stejně tak bych se zbavil asi i toho Braithwaita, protože podle mě pokud přijde nový levý křídlo, dejme tomu přijde někdo na levý křídlo, nebral bych Neymara vzhledem k věku, určitě ne teďka už, zvlášť když tolik hráčů prostě přestupoval, tak teď brát Neymara vzhledem k věku, ale to už bylo zase na další hodinu, ale určitě Lautaro skrz věk, 100%, je to mladý hráč. Bavili jsme se tady i ten vliv Messiho, důležitý. Potom někdo na levý křídlo a teďka úplně už tady asi nechci rozebírat koho, že fakt bychom měli dalších 40 minut. On tam bude ten Trinko, takže to taky... No, taky možný, no. Neznámá ještě, co z něho bude. Plus ale je tam Fati. Nějak nastupuje na pozici Messiho na pravém křídle, to bychom jen tak chtěl doplnit. Mm-hmm. Jo, ale to děkuju za doplnění, ale v případě Barcelony si myslím, že tady to úplně jedno. Jo. Já vám tak vravím, že je to primárně právě křídelník, který hraje cez nohu na dávačku. No, hele, takže já jenom, abych to doplnil, tak já bych se určitě zbavil Rakitiče, Vidala. Počkej, já se tady můžu otevřít úplně, kdo tam ještě je z těch starších. Rakitič Vidal 100% pryč. A co se týče těch ostatních, tak třeba letos v létě bych do té změny nešel. Určitě bych přivedl stopera, s tím, že vlastně asi v základu Lenglet plus posila. A nebo teoreticky já nevím, jak je na tom Todibo v Schalke, nevím, jakou měl výkonnost v tom Schalke. A je jak dlouho, jestli tam ještě bude hostovat tenhle rok, nebo nevíš, jestli... Ne? No asi... OK, tak v to... On se určitě vrátí, ale Schalke ho určitě nekupí. OK, no, každopádně... Myslím si, že post stopera je relativně v pohodě. Samozřejmě Umtiti na tom má problémy se zraněním, ale za mě Lenglet a jeden novej stoper a je to úplně v pohodě. Piqué jako třetí stoper absolutně dostačující a není potřeba ho momentálně nahrazovat. To, že je starší jedna věc, ale základ je pořešený a není to problém. Alba, tomu 1.30, tam problém taky bude, ale asi bych to tohle léto neřešil, protože na to prostě není prostor. Je tam Firpo, bych to udělal tak, že bych dal Firpovi víc možností v příští sezóně, aby se trošku mohlo jako ukázat, ale určitě bych neřešil nákup nového levýho beka, protože na to není finance a nemůžeš změnit 6 hráčů prostě základu, tak to nejde, to nefunguje takhle. A potom já bych byl ještě pro prodej dvojice Griezmann Coutinho, v ideálním případě samozřejmě. Takže tyhle dva Griezmann sice nepatří úplně k těm nejstarším, ale taky mu je 29. A asi tímhle způsobem já bych to řešil tak, abych úplně to zhrnul, odchod Griezmann, Coutinho, Rakitic, Vidal, to jsou 4 a Braithwaite, to je 5 hráčů. A hlavně nákup mladých hráčů, který postupně... Přesně tak. A prostě se zlepšovat a postupně se připravovat na tu post Messi éru prostě. Jo. A nekupovat 30 ročních hráčů, kteří odjídu spolu s Messi, protože Messi potáhne 3 roky a... Jo, souhlasím. A jednoduše řečeno nekoupit nikoho, kdo je starší jak 25 let.
nikoho prostě za žádnou cenu, i kdyby to měl být kdokoliv, prostě nikoho staršího než 25 let, tak nekupovat 18-letý kluky, ale nakupovat hráče ve věku 20 až 25 let v tomhle rozmezí. To je pro mě asi to nejdůležitější, co musí Barca urobiť. Souhlasím, no. Takže já osobně bych do toho šel tímhle způsobem. Samozřejmě není to jednoduchý, takhle se to lehce řekne. Ty hráče nemusí chtít možná odejít, s tím brutálním platem je možná nepůjde dát prodat, ale tohle je takový asi ideální scénář, do kterého já momentálně bych šel a vždycky se to dá zachránit, vždycky to jde a jenom to teďka bude hodně složitý pro Barcelonu. Ale klidně je možný, že nám tenhle podcast někdo pošle za 2 roky a řekne nám, neměli jste pravdu, Barca teďka 2x vyhrála Ligu mistrů, což je úplně v pohodě, může stát, protože udělají dobrý nákupy v létě a předejdou všem těm problémům, kterými jsme řešili. Myslíte, že tady ten podcast někdo doposlouchá až do konce? Hele, poslouchali i United a to jak dlouho jsme jeli? 2,5 hodiny? 2,5. No. A hele, my máme jako na těch podcastech máme fakt jako luxusní tuno, luxusní jako watch time, že lidi to vypnou, jako spoustu lidí to vypne v prvních 5 minutách, protože zjistí, že to není krátký video, ale v momentě, kdy někdo překoná prvních 5 minut, tak to zpravidla dokouká až do konce, no. Jo. Bez ohledu, jestli to má hodinu, dvě nebo víc. Rekord máme 2:30 o United a tromfli jsme tým pádom aj Real, lebo Real jsme šli 2:03, myslím. Jo, něco lehce přes 2 hodiny jsme jeli Real, no. Jo. Takže tak. Já myslím, že dneska asi jsme pořešili nějak tak všechno. Jo, určitě o Barce... I Paříši, Juventusi. United. Je to tak. Hele, a to si vem, že my nemáme žádného jako fanouška Juventusu. A vem si, že v našem ideálním případě by v tomhle případě měl být ještě fanoušek Juventusu. Protože my vždycky chceme z obou dvou stran ty přestupy, takže zase by se tady řešil víc Juventus, jenomže nemáme nějakýho fanouška Juventusu, ale který... Ale zase bychom asi nešli do detailů, co týká Barcelony. Asi bychom tam neriešili možno nějaké ty financie, prezidentů klubu a takéto věci. To je otázka. Já bych se tomu nebránil, ale je to možný, že ne. No, tak spíš ta hodinová kapitola s Bessem by už asi byla taková. To... Jo, to je možný. To je možný, no, to je pravda. Takže tak. Tak toho kluku uzavři, no. Tak jo, tak děkujem za dnešní podcast, zdravíme Honzu, tak všechny fanoušky Barcelony, snad pro vás budou lepší časy a vy se mějte přesně tak, jak chcete, ahoj. Ahoj. Čau.